pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký výšvy jeho atamanského vyčítku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Dobrý den, dnes je pátek. 12. dubna 2019, chvíli málo po 19. hodině, tedy pořad, jak už jingle oznámil, hovory od klábosnice a já nebudu zdržovat, poněvadž jsme začali trochu pozdě, takže vyzkouším, pány, si slyšíme se vůbec? Ahoj Jirko, zdravím tebe, zdravím všechny posluchače, čtenáře Aeronetu, posluchače svobodného vysílače i tebe VK, ale ještě VK, než ti předám slovo, tak Jirko, jsi trošičku přeřvaný, přemodulovaný, zkreslený. Možná uber trošku vejšky. Jo, kouknu na to. Takže a nebudu držovat se dál slovo. Já nevím, jestli to promítá i do nás, víš, právě to, ta přemodulovanost, tak to, když tak posluchači napíšou. VK taky, ahoj, zdravím tě. Tak. Nevím, co se děje, jestli je tady VK nebo není, nebo jestli jsem slyšet, nebo nechcem slyšet. Jo, všechno je v pořádku na mý straně teda. Aha, a VK asi evidentně zmizel. Ale slyšíme se? Jo, jsi tady. No, výborně, já jsem neslyšel, dobře, tak slyšíme se oba dva? Ano, už jsme tě pozdravili, už jsme tě přivítali. A dobře, tak ahoj Jirko, ahoj Vítku, já vás všechny vítám, já vás všechny zdravím, dneska jsme tady trošku dřív, o 15 minut později, takže jako obvykle, skoro téměř, takže vám přeji krásný pěkný večer a hned se pustíme do všech tématů. Julian Assange byl zatčen a vyvedený z ekvádorské ambasády právě na pozvání samotného Ekvádoru. Nyní čelí extradici z Velké Británie do Spojených států amerických, kde čelí obvinění ze spiknutí, když publikoval na stránce Wikileaks uniklé kabelogramy z amerických ambasád a diplomatické depeše amerických diplomatů. Objevilo se první video, jak britská policie zatkla zakladatele Wikileaks Juliana Assange. Na záběrech je vidět, jak byl zadržený v centru Londýna a vyváděný z ekvádorského velvyslanectví. Jirko, podívejme se nejprve na to video. Ano, je to připravený. No worries.
Tak VK, co bylo tou rozbuškou, kdy mnoho let Ekvádoru nevadil pobyt Juliana Assange na ekvádorské ambasádě, tuším, že to bylo dokonce 7 let, a najednou si to po mnoha letech rozmyslela a dobrovolně ho vydala britské policii za jidášský groš. Co tomu vlastně předcházelo od vlastně roku 2017? No tak především tím hlavním bodem, zlomovým bodem byly volby v Ekvádoru v roce 2017, ve kterých byla zvolena proamerická, propravicová vláda Lenina Morena, která vlastně zvítězila ve volbách, no a Lenin Moreno se stal prezidentem od roku 2017. Jeho cílem, mimochodem on po své inauguraci prohlásil, že chce zlepšit vztahy Ekvádoru se Spojenými státy, no a tím to bylo dáno prakticky jakoby dopředu. Následně proběhla schůzka s Paulem Manafortem, s pravou rukou Donalda Trumpa z dob volební kampaně ve Spojených státech. Paul Manafort přiletěl letadlem přímo do Ekvádoru a jednal s prezidentem Morenem už v roce 2017 těsně a krátce po jeho zvolení a dohadoval podmínky vydání Juliana Assange z jejich vlastně ochranného azylového systému a jeho vydání z londýnské ambasády Ekvádoru. A ty informace vypustil předchozí prezident Ekvádoru Rafael Correa, který vlastně odhalil, že celá ta věc se točí okolo státního úvěru, okolo státní půjčky ve výši 42 miliardy dolarů poskytnutých od Mezinárodního měnového fondu, což je americká nátlaková organizace. Pozor, tady je třeba zdůraznit, Mezinárodní měnový fond není banka. Je to politická nátlaková organizace, lobistická, IMF. Mnoho lidí si představuje pod slovem IMF nějaký barák, nějaký kamenej dům, kde jsou peníze, a to je Mezinárodní banka. Nikoliv. IMF je politický nátlakový think tank, a který v sobě vzdružuje politiky, obchodníky a také banky. Ale je to hlavně mocenský nástroj amerického Fedu ve světě. Americký Fed může operovat pouze na území Spojených států, ale pro své celosvětové, řekněme, řízení, takzvaných vyšších procesů řízení, používá Mezinárodní měnový fond. To znamená, skrze Mezinárodní měnový fond je prosazována politika amerických židů, to znamená amerického sionismu, nebo znovu říkáme takové ty přívlastky americký sionismus, světový sionismus. To jsou jenom takové jakoby orientační přívlastky, abyste si představili, kde momentálně probíhají dané procesy sionismu. To znamená, v té dané oblasti znáte izraelské sionisty, nebo jste slyšeli, že izraelský sionismus, světový sionismus. To jsou jenom takové jakoby jenom pomůcky pro představu, odkud zrovna momentálně sionisté operují. A v tomto okamžiku, nebo v této chvíli vlastně došlo k tomu, že částka 4,2 miliardy dolarů poskytnutá jako státní úvěr Ekvádoru se stalo nástrojem pro vydání Juliana Assange z ambasády Ekvádoru v Londýně. To znamená, dá se to přirovnat onomu prodej Ježíše Krista za 30 stříbrných oním biblickým Jidášem, který ho zradil za tuto platbu. A to přirovnání, já myslím si, že je trefné, protože minimálně, pokud se na to díváme z pohledu jakéhosi ukotvení lidských práv, tak musíme všichni být zhrozeni. Protože zdaleka se nejedná jenom o Juliana Assange, jedná se i o mnohé jiné lidi, kteří potřebují azyl a potřebují azylovou ochranu. A můžeme se podívat do České republiky. Právě před několika dny ústavní soud v Brně rozhodl, a zcela správně, že to, co se odehrálo přesně před rokem na Velký pátek
velikonoční, kdy tehdejší ministr spravedlnosti Robert Pelikán za hnutí ANO vydal Jevgenie Nikulina do Spojených států 4 dny poté, co šéf amerického kongresu Paul Ryan v proslovu k poslancům českého parlamentu si řekl a poprosil o vydání Nikulina do Spojených států, tak opravdu nakonec k tomu došlo, kdy v pátek, tehdy před rokem, na Velký pátek, na Velikonoce, byl Jevgenij Nikulin vydán do Spojených států, stejně jako bude vydán i Julian Assange poté, co proběhne takzvané extradiční řízení ve Velké Británii. No a všechno se to točí okolo toho, kdy přijede někdo, kdo je napojený na americké sionisty, jeden z jejich kádrů, buď Paul Manafort, který pomáhal Donaldu Trumpovi. To znamená, že oni mají své lidi, to je široce rozkročený proces řízení, to není tak, jako že oni jsou na jedné lodi a na druhé lodi je někdo druhý. Oni stojí široce rozkročení, to znamená, Trump je a byl a je a bude infiltrovaný sionisty ze všech stran. Paul Manafort dohodl tuto dohodu nebo toto ujednání s aktuálním současným ekvádorským prezidentem a 4,2 miliardy dolarů je příliš velká částka na to, aby se tomu dalo odolat z pohledu skorumpované latinskoamerické země, která je skutečně velmi chudá a kde takové peníze znamenají absolutní moc nad celým národem. Protože taková suma je v prostoru Jižní Ameriky naprosto, naprosto nepředstavitelná. Takže záleží jenom na výši nabídky, kolik se nabídne a jakmile nabídka je dostatečně vysoká, tak nic jiného neexistuje. To znamená, azylové statusy jsou rušeny, ochranné funkce jsou likvidovány, azylanti jsou předáváni cizím mocnostem nebo na Velikonoce jsou odváženi letadly kamsi za moře, za oceán. Takže není to jenom problém ekvádorského prezidenta, je to problémy české politiky, bývalého ministra spravedlnosti Roberta Pelikána, který v rozporu se zákonem vydal Jevgenije Nikulina do Spojených států ve chvíli, kdy Jevgenij Nikulin byl stále v ochraném a v mezinárodně garantovaném ochraném azylovém řízení. Já doufám, že dojde k podání trestního oznámení a k trestnímu stíhání bývalého ministra, který bude obviněn z porušení mezinárodních ochranných závazků a smluv, ke kterým se Česká republika zavázala v mezinárodních smlouvách na ochranu lidských práv. Jevgenij Nikulin je momentálně mučený ve Spojených státech. Je to informace, kterou šíří ruské servery už několik posledních dní. To znamená, oni z něho chtějí dostat nějaké nepravdivé informace. To znamená, Robert Pelikán nese přímou zodpovědnost za život Jevgenije Nikulina a měl by nést plnou zodpovědnost za to, že porušil zákon a v rozporu jak s českými zákony, tak i mezinárodními zákony vydal k mučení do Spojených států ruského státního příslušníka. Takže tohleto má obrovské přesahy, kdy stačí nějaká moc, která přijede do České republiky a začne rozhodovat o české politice, začne pošlapávat všechny mezinárodní konvence a je to možné jenom díky lidem, kteří mají v politice křivé páteře, křivé nosy, křivá záda a křivý charakter. A mohli byste udělat dlouhý seznam politiků z levice, z pravice, od zhora dolů. Mohli byste jim říkat, co by správně měli dělat. Tak teď zdá se, že jsme vypadli. Tak já nevím, jestli jsem slyšet do vysílání, nebo nejsme, protože VK vypadl. Jirko, slyšíme se? Ano.
Tady v pohodě letím. Tak a tobě VK vypadlo ze spojení, respektive vidíš, že je v konferenci, nebo není? Kouknu. Tak vypadá to, že máme technické... Ano? Vypadá to, že jo, že je. Že je? Hmm. A přes tomu modulace nejde. Hmm. On bohužel chudák ještě stále asi třeba mluví a neví, že nefunguje, respektive, že mu to tam svítí jakože zeleně, že s námi funguje a mluví, ale neví, že nejde do vysílání, že není slyšet. No, tak budeme to muset ukončit a tě poprosím, jestli dáme nějakou písničku a my to během písničky zkusíme opravit spojení. Ano, jednu krátkou. Jo? Jasný? Super, díky moc. Takže po malé kratičké pauze, kdy skypové linky byly trošičku proti, tak jsme zpátky. Takže slyšíme se. Ano, já jsem tady, Jirko, zdravíme opět. No, slyšíme se dobře, já se omlouvám, ale došlo se k nějaké zajímavé události, úplně mi odešel prostě modem, vypnul se, přestal fungovat, nejde zapnout. Takže teď momentálně jedu přes mobil, jedu přes 3G, takže jestli ne... Já myslím, že bude silný signál, tady máme silný signál přes mobil, takže doufám, že to pojede, ale vypnul se modem normálně a nezapíná se. A možná, že už je, já nevím, starý nebo... Jo. Co se z elektriky, ale z elektriky si ho zkoušel. Ne, prostě vypojil jsem ho z elektriky, zapojil jsem, rozsvítí se jenom červená kontrolka a světla nenaskočí. Jo, ty ostatní světla, co jsou na modemu, tak nenaskočí. To je docela zajímavé, protože minulý pátek, když jsme dělali rozhovor právě s Petrem, tak na konci těsně předtím, než jsme vypadli, to mnozí z nás jistě zaznamenali, mnozí posluchači, že jsme těsně před 10. hodinou minulý pátek vypadli, tak se stalo to, že Petrovi vyhořil modem dokonce. A taky přestal tím pádem fungovat. A on to nahodil někde za 4 hodiny, protože tam shodou okolností měl tady modem náhradní, což já tady nebo mnozí nemají. Ale naštěstí ho tady měl, to znamená, že by mohlo poslat to pořád a já to tady slepilo potom z toho záznamu, který si pořizuju já tady soukromně, individuálně ze svého studia. To znamená, že jsme to mohli nějakým způsobem slepit dohromady těch posledních 10 minut, které jsme k tomu připojili, ale v podstatě jemu taky vyhořel modem, takže to jsou takové zvláštní náhody. No tak já teď opravdu nevím, tedy asi mám, jestli máme pokračovat vysílání, nebo nás někdo sleduje, nebo na nás někdo útočí, nebo nevím. Podle to vůbec znamená, ale to je opravdu velmi zvláštní. Jak říkám, teď jedu teda přes 3G, nebo je co, ono to není 3G, to asi LTE, nebo nevím, nějaká ta síť. LTEčko, jasně. No. Ty generace, čtvrtý, pátý, desátý, já nevím, asi to nevyznám. takže doufám, že to pojede, jo? Doufám, já teď ani nevím, kde jsem skončil, Vítku. Skončil jsi u těch... křivých páteří charakterů politiků, že můžeme mít dlouhý seznam a jestli dokážeš navázat tady od toho místa. Jasně. No, to jsem vlastně chtěl říct, že možná, že kvůli tomu nás vypnuli, no. Tak nevím, jestli jsem se někoho adresně nedotknul, ale každopádně je to pravda. To, o čem hovoříme, je naprostý fakt. Mluvil o tom i dokonce prezident republiky Miloš Zeman včera na Barandově, i když on tak velmi krátce, jakoby sporadicky, nebo tak ani o tom moc nechtěl mluvit, ale jednoznačně za to někdo musí nést právní a trestní zodpovědnost. Jestliže ministr poruší zákon a vydá do ciziny, do Spojených států člověka, který je v mezinárodně ukotveném a garantovaném ochranném azylovém řízení, a toto řízení není dokončeno, jak potvrdil ústavní soud před několika dny, že Robert Pelikán porušil zákon, no tak za to přece musí nést zodpovědnost. To není tak, jako že prostě politici nemají žádnou zodpovědnost. Oni přece musí dodržovat zákony. To nemůžou takhle... Já nevím, jestli tam někdo podal jako trestní oznámení, jako, jestli víš, Vítku, jestli někdo by se aktivizoval v této věci, aby se to prošetřilo. To no, jako pocit, jako, já mám pocit, že jeden člověk tam figuroval, nevím, zda to byl někdo právě z naší vlastenecké scény, alternativy, nevím, ale mám takový pocit, že tam někdo angažoval, ale možná to bylo v nějaké jiné kauze, teď opravdu nevím. Jo, to nevím. No, protože to je opravdu velice vážné. Jestliže politici budou moci porušovat zákony a své zodpovědnosti se zbaví jenom tím, že po vydání nebo
po vydání Evgenie Nikulina, nebo po tom, co poruší zákon, že prostě jenom odejdou z politiky, takzvaně odejdou z politiky a tím se zbaví z odpovědnosti, no tak to přece takhle nefunguje, nebo nemělo by fungovat, ne? Co to je? Teď to není normální. A chápete, tady alespoň víme, protože bývalý ekvádorský prezident to prásknul na současného prezidenta Ekvádoru, že se jedná vlastně o kšeft, kdy Julian Assange byl vydán z ambasády za výměnou, tedy za to, že IMF dala Ekvádoru půjčku 4,2 miliardy dolarů. A tuto půjčku dojednali Američané, protože je to jejich mezinárodní měnový fond, který kontroluje Fed, to znamená Paul Manafort, a lidi okolo Trumpovy vlády to zařídili. No, takže tam my víme, kolik je jedna a jedna. Ale v případě vydání Evgenie Nikulina ten součet kontrolní neznáme. Nevíme, kolik je jedna a jedna ve výslednici této kauzy. Uběhl už jeden rok. Informace z ruských serverů jsou úplně šílený. Já ani nebudu tady prostě tlumočit, protože to ani nelze to nějak ověřit, ale je to z jakýchsi prostě ruských zdrojů, rozvědka a tak dále, prostě, že tam na něho vyvíjejí nějaký nátlak a nějaký waterboarding a další věci a prostě chtějí, aby se přiznal k něčemu, co nespáchal. A píchají mu nějaká hypnotika, prostě ani, a hlavně za celou dobu k němu nepustili prostě nikoho prostě na návštěvu, jo, jako z Ruska nějaké rodinné příslušníky a tak dále, prostě vůbec nic, drží ho v nějaké izolaci. No a kdo za to může? No Robert Pelikán. Ten by měl teď se zodpovídat za to. Takže apel na hnutí ANO, aby šlo do sebe, aby vyzvalo k prošetření tohoto skandálu, této kauzy, protože jinak se stává nedůvěryhodným celá politika o právním státě. Všichni ti politici hnutí, ano, právní stát, no tak teď můžou ukázat, jaký je právní stát. Ne, je to tak. Takže to je, jak říkám, tohleto, kdyby to, takhle, můžeme si říkat, že Česko snese všecko. No ale teď vidíme, že ty samé procesy probíhají i v Londýně a probíhají i v Jižní Americe, v Ekvádoru. A má to společného jmenovatele. Jakého jmenovatele? Americkou státní moc. Neokony napojené na světové sionisty a jejich peníze. Neomezené peníze. Dolarové peníze. Znamená, oni přijedou a koupí si vládu téhle země. Koupí si vládu Ekvádoru skrze Mezinárodní měnový fond za 4,2 miliardy úvěru. Přijedou tady, přijedou tamhle do České republiky, přijedou jinam, koupí si politiky a rozhodnutí a když chtějí někoho dostat, tak si ho zaplatí a vláda servilně vyšle člověka, pošle ho pryč a zbaví ho azylové ochrany, i když na ní má právo a je součástí azylového řízení. A ta tragédie je, že kdyby se aspoň strhl a spustil se skandál, že by média začala ječet, křičet, podívejte se, ministr spravedlnosti porušil zákon, ten, který je tou lampou spravedlnosti, ten nejvyšší, který by měl ctít zákon, tak on sám porušil zákon. Víte, jaká je to stupidita? Kdo je ministr spravedlnosti? No to je ten nejsprávnější člověk, který ctí zákon. A jaká byla realita? Pan Pelikán se s nějakými zákony vytřel pozadí. Natvrdo. Poté, když přijel americký páníček, pan Paul Ryan, a požádal a řekl si v proslovu poslanecké sněmovně, že by byl rád, kdyby věc s Evgeniem Nikulinem, kdyby byla vyřízena rychle, aby byl vydán do Spojených států, že to je hrozný a nebezpečný Putinův hacker. No, takže víte, pozornost je fixována někam k nějakému Julianu Assangeovi, který je někde v Londýně a je tím odváděná pozornost od šíbrů v České republice.
kteří dělají to samé, co udělal Lenin Moreno, současný ekvádorský prezident. Udělal to samé, akorát, že asi v menším vydání, v menším měřítku. Evgenij Nikulin asi nebyl vydán do Spojených států za 4,2 miliardy dolarů, i když nikdy nevíme, že? Ale něco v tom muselo být. A i kdyby v tom nebyl ani jeden dolar, ani cent, tak v tom byla nebetyčná křivárna, servilita, loajalita a úslužnost takového charakteru, která nemá vůbec žádného srovnání. To znamená, kdyby to byl nějaký politik, nižší kategorie, někde nějaký náměstek by něco podepsal, někde nějaký asistent by někde něco posunul a tak dále, porušil by zákon, tak by se řeklo, no, je to člověk, který prostě nezodpovídá tady to. Ale když to udělá ministr spravedlnosti, poruší zákon, no tak to je facka do tváře lidu. To je výsměch, to je plivnutí do tváře lidu. Je to tak? No samozřejmě, že já myslím, že by to tak mělo být, ne? No kdo jiný by měl jít příkladem někde něčeho, když je ministrem spravedlnosti? No tak jestliže, dámy a pánové, ministr spravedlnosti porušuje zákon a odpírá mezinárodně uznanou a mezinárodně ukotvenou azylovou ochranu člověku, který je v azylovém řízení, no tak potom si představte, jak to asi vypadá na ostatních rezortech. Třeba na ministerstvu financí, nebo na ministerstvu dopravy, nebo na ministerstvu práce a sociálních věcí, nebo na ministerstvu zahraničí, různí Petříčkové a další. To znamená augiášův politický chlév, který je třeba vykydat. No a kým? No jedině tím, že přijdou odpovědní, schopní a radikální kádři, kteří se nezakecají. To je důležité. No a když si toto cimrmanovské rčení, že on přijde, on se nezakecá, když byste si to měli představit v reálu, jaký takový politik, člověk by měl vypadat, no tak rozhodně někdo takový, který dělá takovou politiku, která se někomu nemusí líbit, ale je správná. Protože dělat politiku, která se každému líbí, je velmi snadné. No a co se někomu nemusí líbit? No tak mnoha lidem se třeba nebude líbit vystoupení ze Severoatlantické aliance. A mnoha lidem se nebude líbit vystoupení z Evropské unie. A mnoha lidem se nebude líbit třeba určité, řekněme, politické změny a řekněme právní změny, které omezí, řekněme, vyvádění zisku nadnárodních zahraničních bank z republiky. To se také někomu nebude líbit. A nejenom bank, ale i jiných subjektů, které vlastní infrastrukturu, například vodárny, nebo společnosti, které se zabývají, já nevím, prodejem energií, anebo společnosti, jako jsou různé potravinové řetězce. Takže to se mnoha lidem líbit nebude na velmi mocných místech. No a proto tito lidé vidí, že tací politici mohou vyrůst, no to je důležité, proto se snaží dostat do politických procesů takzvanou vlastní opozici. To znamená kádry, kteří se tváří jako opozice, ale ve skutečnosti je to řízená opozice židy, sionisty. No a to vidíme tady v Německu, už prostě nad AfD, nad kterou všichni pláčou, protože do ní vkládali takové naděje a je to velmi smutné. Já jako tomu rozumím, ale ta realita zkrátka je taková, že jestliže přijde politik a zakecá se, tak je konec.
To znamená, ta národní alternativa musí vychovávat prostě pevně ukotvené kádry. To znamená, a znovu, a to je důležité, že někdo třeba říká, vystoupení z Evropské unie je momentálně nerealizovatelné, protože většina lidí ve společnosti souhlasí nebo vyhovuje jim členství v Evropské unii, a kdyby přišlo na lámání chleba nějaké referendum, tak stejně by těch 51% pro vystoupení nedali. A to samé možná i ve větším poměru platí, v menším nebo větším poměru, to je otázka, platí i o Severoatlantické alianci. No, a tím to jako ukončí. Ten politik, který se zakecá. No, ale politik, který se nezakecá, řekne, my nebudeme se ptát nikoho o žádné referendum. Vstup do Severoatlantické aliance proběhl bez referenda, proto i my vystoupíme bez referenda ze Severoatlantické aliance. A pokud jde o Evropskou unii, dámy a pánové, a teď co řeknu, to bude šokující, to mnohé překvapí, ale já řeknu, žádné referendum o vystoupení z Evropské unie není potřeba. Může to udělat vláda a na základě jednoho jednoduchého mandátu aktivuje článek 50, který dodá a doručí předsedovi Evropské komise. A důvodem pro aktivaci článku 50 o vystoupení České republiky z Evropské unie bude, že Evropská unie změnila své smluvní parametry od okamžiku a chvíle, kdy Česká republika v roce 2003 do Evropské unie vstoupila. Vláda nesouhlasí se změnami fungování Evropské unie. Vláda nesouhlasí se změnou základního charakteru a parametrickým nastavením fungování Evropské unie a proto ruší přístupovou smlouvu České republiky do Evropské unie z roku 2003. A tohleto je jeden z možných rámců, který mi připadá jako mnohem reálnější než nějaká referenda. Dokonce je daleko přijatelnější. Já jsem to konzultoval už s některými právníky, mluvili jsme o tom, že kdybychom podpořili nějakou politickou stranu České republice, která by byla podpořena i některými kádry, takže bychom vlastně zrušili všechny otázky referenda a iniciovali bychom vystoupení z těchto dvou organizací přímo rozhodnutím vlády poté, co strana se dostane do koaliční smlouvy, koaličního jednání a toto ukotví jako národní všelidový požadavek. My jako redakce Aeronetu bychom to pochopitelně nějak zmanažovali a nějakým způsobem bychom to ukotvili v právní rovině s lidmi, kteří s námi spolupracují a tak dále. Je to myšlenka samozřejmě, která musí získat politickou podporu. Mě už opravdu nebaví takovéto hraní a blábolení a věšení bulíků na nos s blbým voličům jedné strany o tom, že něco se nedá, protože místo vystupování z EU budeme reformovat EU, protože mě už to nebaví. Ani mě nebaví takovéto povídání, nemůžeme vystoupit z Evropské unie, ze Severoatlantické aliance, protože mě to nebaví. To není totiž alternativa. To není pro národní ukotvení. To znamená, musí být přijaty jiné kroky, jiné politické teze, které takzvaně povedou k nainstalování takových kádrů do politiky, kteří se nezakecají. A politik, který se nezakecá, ten se nenechá ani uplatit nosatým zlořádem, který kontroluje dnes všechny procesy, jak v opozici, tak v koalici. No ale samozřejmě k tomuto musí být nějaké odhodlání, k tomuto musí být nějaké výstupní platformy, nebo ne výstupní, spíš nástupní platformy, aby ten odpovídající politický výstup potom měl nějaký volební výsledek. To není otázka jednoho volebního cyklu. To je proces, který může probíhat 3 i 4 volební cykly, klidně 12-16 let. To znamená výchova určitých kádrů, určitého stylu myšlení a uvědomění si, že jsme ve válce. Oni se snaží nás zlikvidovat.
Sionističtí globalisté se snaží zlikvidovat naše státy, naše národy, naši kulturu, naši tradiční rodinu, naše národní ukotvení a naše hranice. To znamená, všechno se s nám snaží zničit. To znamená, oni jsou s námi ve válce. V tom případě my musíme přijmout takové procesy řízení, které odpovídají válečnému stavu. Nebudeme používat jejich nástroje řízení, jako jsou různá referenda, ale budeme usilovat o řízení směrem ze zdola. Mandát lidu je ultimátní, podle mého názoru. Nevím, jestli jak se na to dívají někteří jiní, ale já používám tezi Josefa Stalina, který říkal, pokud nám to dovolí lid, máme dovoleno všechno. A to je ultimátní rovina. Můžete si myslet o Josefu Stalinovi cokoliv, ale tohleto, nebo v tomto já s ním souhlasím. To znamená, ten hlas lidu je hlas boží. A pokud ten lid si uvědomí, čemu je vystaven, tak bude se snažit zachránit. A k tomu, aby se to dozvěděl, že se má chtít zachránit. Od toho je tady alternativa. Ta skutečná, pravá alternativa, která popisuje procesy, jakým způsobem Židé korumpují opoziční strany. Protože jim nestačí skorumpovat vládní strany. Oni potřebují si zorganizovat, skorumpovat a řídit i opozici. A mohli bychom přinášet články jeden za druhým o tom, jak v této straně probíhá přebírání procesu řízení Židy, jak probíhají procesy korupce tady a tamhle a tamhle, a neustále by nám někdo říkal, že bouráme někomu vzdušné zámky. A já si myslím, že tohle je naprosto zbytečné, protože lidem musíme nejprve otevřít oči, a teprve když mají otevřené oči, tak oni potom už sami si dokážou dávat jednotlivé souvislosti dohromady. To znamená, jestliže jste ve válečném stavu a včerejší zatčení Juliana Assange ukázalo, že válka hoří takzvaně na plné pecky, tak v tomto okamžiku, v této chvíli už nejsou, řekněme, ony prostory k tomu, aby lidé uvažovali o tom, jakým způsobem hrát karty s rohatým. Protože vyhrát nemůžete. Karty rohatého jsou cinknuté. A rohatý vždycky vyhraje. On totiž s vámi hraje kvůli tomu, aby vás zesměšnil. Hraje si s vámi karty kvůli tomu, aby vám dal pocit, že má smysl si hrát. Ale v konečném důsledku výsledek je vždycky stejný. S rohatým vyhrát nemůžete, protože on vám to nedovolí. No, takže to jsou jenom takové jakoby příměry a přirovnání s velkým přesahem k otázce a ke kauze vydání Juliana Assange z ekvádorské ambasády do rukou britské policie a následně do Spojených států. Ono to může trvat několik měsíců. Dokonce se uvažuje, že by to mohlo trvat i roky. V tom jsou sledovány určité souvislosti, jakoby v tom ohledu, že se očekává, že pokud bude možné, tak oni budou chtít, aby z něho, z Juliana Assange, neudělali mučedníka. Protože to, co jste včera viděli, nebo i dnes vlastně viděli na tom videu, tak byl výraz mučedníka, konkrétně biblického Lazara, který zemřel, potom byl vzkříšen, byl vynesen z podsvětí a celý bílý, zarostlý. A přesně ten samý obraz biblického Lazara jste mohli vidět včera ve dveřích ekvádorské ambasády v Londýně, odkud byl vynášen jako Lazar Julian Assange. To, že měl v ruce onu knihu od Gavrila, teď si nemůžu vzpomenout na jméno toho spisovatele. Měl v ruce totiž knížku od spisovatele Vítku, ano, Gore Vidal. Od Gora Vidala. Tenhle americký spisovatel je už po smrti, on zemřel v roce 2012, ale dodnes je vlastně označovaný jakoby za, no, s tou nálepkou klasickou, to znamená za antisemitského spisovatele.
který vlastně napsal mnoho knih a jednou z těch knih je vlastně příběh takzvaně národní bezpečnosti Spojených států. A v ní popisuje celou tu anabázi vývoje Spojených států za poslední několik dekád, jak se ze svobodné země stal policejní stát řízený židovskou mafií, která kontroluje banky, průmysl a vojensko-průmyslový sektor. To je děsivé čtení a on je tak, nebo on byl jedním z těch, kteří vlastně také odhalovali proces války mezi Židy a Židy. Jeden z významných tedy, který se odvážil tady tu válku pojmenovat, a to, že Julian Assange nesl tuto knihu při svém zatčení v ruce, když ho vynášeli z ambasády, tak to byl symbol vyslaný. To znamená, kdo ho nechal zatknout, kdo za tím stojí, odkaz, kdo, Židé, světoví sionisté samozřejmě. Takže to je plné symbolismu. To znamená vynášení Lazara z podsvětí, drží v ruce knihu o Židech, symbol. To znamená vyslání symbolu všem těm, kteří těm symbolům, vyslaným signálům a symbolům rozumí. Tohle to jsou jakoby důležité věci, které běžnému pozorovateli uniknou, nám ale neuniknou samozřejmě. Takže, jak vidíte, mohli bychom mluvit ještě hodně dlouho o Ekvádoru, mohli bychom mluvit hodně dlouho o České republice a o Jevgenii Nikulinovi. Každopádně na to nemáme čas. Já ti předám slovo, Vítku, aby si také k tomu něco řekl. Dáme si potom přestávku, jednu písničku a pustili bychom se potom hned v druhé hodině do dalšího tématu. Co říkáš? Určitě budeme v další hodině pokračovat ryze domácími tématy, protože v ministerstvu dopravy a ministerstvu průmyslu a obchodu to začíná vřít. Jak víme, odstoupil nebo byl odvolán Dan Ťok, stejně tak jako Marta Nováková, ale uvidíme, zda bude Julian Assange otrávený novičokem, stejně jako Julia a Sergej Skripalovi. Putin už má novičok prý připravený a čučkaři z České republiky čekají na zásilku, aby to začali míchat v Liberci v laboratoře. Tak jsme zvědaví na vývoj případu dále, protože ten vývoj tomu jaksi nasvědčuje právě té izolace a tak podobně. Ale uvidíme. Každopádně, Jirko, dáme si možná teď předčasně písničku před celou, abychom nezačali další téma rozebírat, protože by to mělo přesah nejenom politický, nejenom geografický, ale dokonce i přes hodinu, přes první hodinu, takže si dáme písničku, potom budeme pokračovat dál. Takže za 5 minut a po džinglu jsme v druhé části pořadu Hovory od Klábosnice s Vítkem a s panem VK. Také byste rádi věděli, kam půjdou naši politici na zasloužený odpočinek ke spánku na věčnost. Přímo z poslanecké sněmovny, přes americkou ambasádu, až do strašnického krematoria. Pojď stoupat jak dým, až tam, kam jen ptáci mohou. Chceme je nechat sedět v poslanecké sněmovně tak dlouho, abychom jim házeli my lístky do urny, než v té urně skončí oni sami. Co takhle jim dát do rukou hrstku tabletek Viagry? Aby ukázali, že se dokáží za náš národ konečně postavit? V pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Takže vítejte do druhé části pořadu Hovory od Klábosnice po jedné písničce od Rage Against the Machine. Já vyzkouším, pány, jestli se slyšíme. Ano, já jsem tady, zdravím, opět v druhé hodině. Ano, také jsme tady všichni, úplně všichni.
A? Tak všichni v našem počtu. Tak můžeme začít, Jirko? A ještě než předám slovo, tak chci poděkovat posluchačce na Jih Moravy, která poznala, že dneska je VK a Tapin z studia Klatovy. Takže jestli teda je VK uslyšíme, tak předávám slovo. Tak skvěle, tak pustíme se do dalšího tématu, protože po naší domácí politice budeme potom probírat Slovensko, které je hned vedle a které s námi bezprostředně souvisí. Ale nejdříve se pustíme tady, protože VK, ty jsi tady načal Roberta Pelikána, bývalého ministra spravedlnosti, který nepravomocně, respektive pravomocně, ale protizákonně vydal Jevgenii Nikulina do Spojených států amerických minulý rok, tak... Máme tady Dana Ťoka z ministerstva dopravy a Martu Novákovou, ministryni průmyslu a obchodu, bývalou už tady. Oba z hnutí ANO odcházejí ze svých funkcí. O Martě Novákové jsme se bavili v jednom z našich minulých pořadů v souvislosti s jejím náměstkyní Alexandrou Rudišarovou, která figurovala v top managementu harvardských fondů Viktora Koženého a Borise Vostrého v 90. letech. Dělala potom PR podvodníkům z Mostecké uhelné společnosti. Ona tedy ještě nevěděla, že jsou podvodníci z Opiana a tak dále. To jsme se dozvěděli až potom. A její syn Rudolf Rudišar je asistentem předsedy KSČM Vojtěcha Filipa. Dan Ťok ale odchází také. Čím myslíš, VK, že je to způsobené? Díky policejní razi u Jaroslava Faltýnka, šéfa antimonopolního úřadu Petra Rafaje, u kterého se mimochodem našlo v obálkách 2 miliony korun různě pozastrkávaných po bytě, včetně šatníku. Já ještě, než jsme začali, jak jestli před hodinu jsem byl ve večerce, měl jsem si bundu, tam jsem našel 20 nebo 40 korun, pár pětek, on tam měl 2 mega, tak každý to prostě máme nějak jinak, to se nedá nic dělat. Ale Jaroslav Faltýnek figuroval jako jedna z nejvýznamnějších osob právě na dopravě Dana Ťoka a díky tomu policejnímu zásahu zda třeba nedošlo k nějakému zpřetrhání nějakých předem dohodnutých nebo už rozjetých kšeftů a Dan Ťok prostě musí z kola ven a když už odchází jeden, tak se s ním vezme i druhá právě Marta Nováková, kolem které mimochodem také panují velké otazníky v souvislosti s jednáním Marty Novákové s čínským velvyslancem, což třeba bylo v přímém rozporu s předem dohodnutým postupem uvnitř hnutí. Ano, to my nevíme, nevidíme do toho. A proto je také odvolávanou. Takže jedna větev, proč Dan Ťok, a druhá větev, proč Marta Nováková, kdybys to měl shrnout. Já bych použil jedno přísloví, myslím, že to je dánský přísloví. Když jdete plavat, neberete si do kapsy kameny. A tím by se dalo říct úplně jako všechno, protože se blíží evropské volby. A Andrej Babiš naprosto prvoplánově se chce zbavit všech přítěží a všech kamenů ze svých kapes. To znamená, politici, kteří mají problémy, kteří jsou kritizováni, okolo nich se točí různé čachry machry, kteří nemají podporu veřejnosti, kteří jsou vykreslováni jako pomalí, kteří jsou vykreslováni jako, řekněme, v uvozovkách nebo i bez uvozovek neschopní kádři, na které se snáší vlna mediální kritiky a mediálního zájmu. Všechny takové osoby a všichni takoví kádři snižují jakékoliv volební preference daného subjektu na dobrý výsledek ve volbách. A to není otázka jenom hnutí ANO, to dělají všechny politické strany. Myslíš, že takový osud čeká Jaroslava Faltýnka? Takhle, Faltýnka, tam bych váhal. Faltýnek je příliš pravá ruka Andreje Babiše. Jasně, ví toho na něj hodně, protože on byl místo předseda Agrofertu, že? Ano, přesně tak. Ale pozor, nevylučuji, že by mohl odejít, ale dostane za to něco, aby ho to takzvaně nebolelo. To by byla jedna z možností. Nicméně, to jsou jenom spekulace, ale co se týče obyčejných, řekněme, no tak zase to slovo, že jo, obyčejných kádrů někde v nějaké straně, tak tam se to takhle nebere. Tam zkrátka se dívá na to, kdo je přítěží
A jestliže jsou volby a přitíží nějaký politik, který nemá výsledky, nemá výkon a není s ním nějaká spokojenost, tak je odejít. A kdy ho nechat odejít, než právě před volbama? Konec konců tohle to není problém jenom nějakých koaličních vládních stran. Tohle to probíhá trestuhodně i v některých stranách opozičních. A některý bychom mohli říct dokonce alternativních. Jestli si vzpomínáte, čemu došlo před volbami v roce 2017, pár dnů před volbama 2017, kdy z jedné strany byl, jistě víte, ze které byl vyhozen vlastenec a národní kádr, pan Kopal. No, těsně před volbama. A proč byl vyhozen? No, protože byl kamenem, mediálním kamenem v kapse. Mohl by je stáhnout ke dnu. No a protože on se účastnil demonstrací proti cikánům, demonstrací něčeho, co by někdo označil nálepkou takzvaných extrémistů, nebo neonacistů, nebo národovců, nebo prostě nějakými těmi nálepkami. No a vyhrabala to redaktorka Mladé fronty Dnes, že zase skrze Romana Mácu z Evropských hodnot, který jako první to vyhrabal, on to poslal redaktorce Mladé fronty Dnes, no a ta o tom napsala článek. No a na to margo okamžitě hned po několika dnech, to bylo okamžitě de facto, článek vyšel v pondělí a v úterý už pan Kopal nebyl členem té strany. No a to jsem kritizoval, kritizuji to do dnešní doby. Takhle se nedá dělat politika. No, samozřejmě, že co se týče takzvaných politických kamenů, které si vezmete na plavání v politickém koupališti, tak právě ty kameny ukážou, jak zdatný a dobrý a spolehlivý a výkonný jste plavec v té politice. Když dokážete plavat i s těmi kameny v kapsách. Já vím, že tyhle ty příměry mají něco do sebe, protože jistě je snadné plavat s nějakým nafukovacím lehátkem, jenže běda, jakmile do něho někdo píchne a ono se vyfoukne, tak jdete ke dnu s celou parádou. No, takhle to je v životě, takhle to je v politice. To znamená, pokud budete si zjednodušovat politiku a budete vyhazovat své členy, své kádry, jenom kvůli tomu, že máte pocit, že vás někam táhnou dolů, no tak daleko nedoplujete. Protože nebudete mít síly na ty tempa, které vás čekají proti tomu proudu, který se proti vám žene. Protože ono to plavání v té vodě není v rámci nějakého bazénu, klidného rybníčku, ale to je proud řeky. A ta řeka se jmenuje globalizace. A co dělají národní strany? No ty se snaží plavat proti proudu té globalizační řeky. To je příměr. Přesně to dělá alternativa. Nebo nedělá, ale o to se snaží. Plavání proti proudu. Tak já, aby ses neutopil v těch metaforách, máme tady ještě dvě témata. Já jenom, mě to prostě tady to jako přichází prostě do souvislosti jako naprosto jasná mozaika, protože tohle to si jako mnoho lidí neuvědomuje, že pokud chcete dělat politiku na alternativě, tak musí počítat i s těmi kameny. A týká se to samozřejmě i Andreje Babiše. No, že Andrej Babiš, on takhle neuvažuje. Jakmile vidí nějaký problém, chová se jako manažer. Manažer, co udělá manažer, když vidí problém ve firmě? Okamžitě vyrazí daného člověka. Nemá problém. Takže on se chová v politice jako manažer. Vidí, že ve volbách by mu ťok nepomohl. Vidí, že i ministryně, které uniká základní ekonomický, řekněme, zákon o poptávce a nabídce. No, paní ministryně, že řekla, že čím více by lidé volali, tak tím jako nižší by byla cena za volání a problémem vysokých cen za volání v Česku je to, teda problémem ne za volání, ale za data. Problémem vysokých cen dat za mobilní data v České republice právě prý to, že jako lidé málo
datují a málo spotřebovávají mobilní data, takže kdyby spotřebovávali víc, takže cena by byla nižší. Takže tenhle ten nesmysl ona vypustila ze svých úst a pouze odkopala sama sebe, když ukázala, že je naprostý ekonomický diletant. Protože samozřejmě, že ve volném trhu je to přesně obráceně. Čím vyšší je spotřeba, tím vyšší je cena. Protože se stává nedostatkovým, je to žádané zboží. No, právě ceny klesají, když o zboží není zájem. A tohle to jako pouze ukazuje na to, že ti lidé jsou úplně v té politice odtržení od reálného života. Úplně odtržení. Protože normální člověk by takovouhle blbost v životě neřekl, ale hod, jak říká Pěkin, nejsou kádry. A proto to platí nejenom o ministru zahraničí panu Petříčkovi, že nejsou kádry, ale platí to skoro o všech ministry. Nebo skoro, no možná o všech. Já teď nechci nějak paušálně hodnotit všechny ministry Babišovy vlády, ale jako pokud tam někde vidíte nějakého lumena, který tam svítí a který je prostě skvělým ministrem, tak budiš, ale obecně se dá říct, že jsou tam dosazeni lidé, kteří zkrátka ony statusy kádru jednoduše nemají. Takže co se skrývá za těmito, řekněme, jakými si posuny figur a výměny figur na šachovnici. Je to jednoduché, blíží se volby. A Andrej Babiš se rozhodl, že bude uklízet, takže uklízí. Tak to by to uzavřel a šli bychom hned na další téma, Vítku. Do médií unikla fotokopie návrhu smlouvy na rozmístění vojsk americké armády na Slovensku. Američané podle této smlouvy mají mít na Slovensku dvě letecké základny podle vzoru amerických základen v Turecku a na japonské Okinavě. Politici na Slovensku však přitom do této chvíle tvrdili, že žádné takové dohody neexistují a nikdo o nich nejedná. A najednou je na světě přímo návrh smlouvy pro vytvoření dvou amerických základen na Slovensku. VK, jak by si tu situaci na Slovensku popsal, protože tam se možná tlučou dvě jaksi větve. Jedna větev je ta armádní služka, která se přiklání právě k americkým neokodům a k americké, řekněme, řídící moci. A potom je tu křídlo právě to politické reprezentované Zuzanou Čaputovou, která byla čerstvě zvolena do funkce prezidentky Slovenské republiky, které se přiklání k hlubší integraci do Bruselu, do Evropské unie. Viděl bys to také tak, jakým způsobem to probíhá třeba tyto dvě protichůdné navzájem se vytloukající tendence nebo křídla, stejně tak jako v Německu, v Polsku, příklon k Americe ohledně zkapalněného plynu armáda, ale zase politika k Rusku, některá křídla a tak dále. Zda je to podobné, něco podobného i na Slovensku? Ne. Tohle to vůbec ne. To je jakoby nepochopení toho procesu, který tam právě proběhl. Cílem Slovenska je posílit proamerický étos v Evropské unii a Zuzana Čaputová je izraelskou prezidentkou Slovenska. Sionistickou. To znamená, tím je to dané. Nosaté Slovensko pod vedením nosaté prezidentky. Ale to je globalizace, to jsou sionisté, to znamená Pozor. Jejich cílem je prosadit vliv amerických neokonů v Evropské unii tak, aby zhatili onen plánovaný globalistický konkordát Východ-Západ. To znamená ona globalizace na ose Berlín, Moskva, Peking. To znamená, aby ten plán Východ-Západ, aby do toho byly vhozeny vidle. Co znamená, když vznikne osa Východ-Západ? No, dojde k realizaci takzvaného ruského modelu globalizace, nebo Putinovi, oni tomu říkají Putinovka, Rusové. Putinova globalizace, Putinovka. A Putinovka by znamenala de facto jakýsi model nového světového řádu, ale obrácený dovnitř. To znamená, Evropu by si tento konkordát Východ-Západ by byl rozparcelovaný de facto na tři křídla.
západní křídlo by bylo celé kompletně pod kontrolou Berlína, Reichstagu. Kompletně celá Evropa, střední východní Evropa, západní Evropa, všechno pod kontrolou Berlína. Rusko, Turecko, střední východ a ty procesy probíhají, by byl pod kontrolou Ruska. Proto si všimněte, že Rusové se v posledních letech začali aktivovat na Blízkém východě. Sýrie, chápete? To znamená snaha o jakési ukotvení onoho plánu na parcelizaci Putinovky. No a východ, Čína a celý Dálný východ pod kontrolou Číny a Pekingu. Tomuto konkordátu by velili chasičtí Židé. To znamená chasická Rus. Oni sice mají teď momentálně sídlo v Rusku, protože Rusko je samozřejmě chasická Rus. Vladimir Putin je koněm chasické Rusy, je jejich výkonným kádrem. Oni si ho dosadili na svoji ochranu, na ochranu ruských Židů. A i když by to bylo takto široce rozkročené, tak ten proces řízení by byl zaštítěný Židy s velkým Ž. Proti tomu bojují světoví sionisté. Aby tento plán byl zmařen, je třeba vytvořit blok, štít, klín, který bude v Evropě vražený mezi Berlín a Moskvu. Tím štítem je projekt Trojmoří. Ten je řízený sionisty. Protože poslední procesy řízení ukazují, že se nepodařilo Rusko srazit na kolena sankcemi z minulých let, je nutné zastavit proces migrace, proto si všimněte, že dochází k zastavování té obrovské moutné migrace. A dokonce kvůli tomu je nutné Američané, znovu ten přívlastek, američtí sionisté, ale já doufám, že už se v tom dokážete orientovat. Sionisté, kteří kontrolují Spojené státy, potřebují znovu do svých služeb Londýn. Proto nesmí být realizován Brexit. Proto najednou se šlape na krk Brexitu. Protože Británie, jakožto mocenské křídlo oné sionistické moci momentálně se sídlem v New Yorku a v Londýně, je potřeba na zabránění vytvoření plánu Východ-Západ. To znamená na zabránění vzniku onoho obrovského konkordátu mezi Berlínem, Moskvou a Pekingem. Proto dochází ke šlapání na brzdu ohledně Brexitu, proto najednou už Brexit není žádoucí. Je nebezpečný a hledají se reverzní procesy. Oni zjistili, že jediná možnost, jakým způsobem zabránit tomu, aby chasičtí zvítězili ve válce o světovou vládu, je nedovolit vytvoření onoho konkordátu Východ-Západ. To znamená, všechny síly jsou teď vrženy do toho, aby ve střední Evropě vznikl klín, a ten klín mezi Berlínem a Moskvou má už svoje jméno, jmenuje se Projekt Trojmoří a účastní, nebo mají se na něm účastnit pobaltské země, Polsko, Česká republika, Slovensko, Maďarsko, Bulharsko, Rumunsko a země bývalé Jugoslávie, mimochodem i v rámci takzvané Nové Makedonie nebo Severní Makedonie nebo Republiky Makedonie a tak dále. To znamená, Američané chtějí mít přístup ke třem mořím. K Černému moři, k Jaderskému moři a Černému moři. Od toho ten název Trojmoří. A tenhle ten blok, který se bude nacházet ve střední a jižní a nebo jihovýchodní Evropě a na Balkáně a bude se rozprostírat mezi třemi moři, tak tento projekt Trojmoří je plánem světových sionistů a bude realizovaný skrze americkou ozbrojenou pěst.
Proto v těchto zemích Trojmoří v následujících měsících a letech budou budovány americké základny, americké odpalovací komplexy. Budou posilovány mosty pro přejezdy takzvaných raketových komplexů, které váží přes 30 tun. Budou posilovány silnice, budou rozšiřovány silnice. Z tohoto důvodu se plánují modernizace letišť. Z tohoto důvodu se uzavírají smlouvy na dlouhodobé osídlení a využívání jednotlivých národních leteckých vojenských základen armádou Spojených států, k čemuž se vztahuje i ten plán, nebo řekněme návrh té smlouvy SOFA, který vlastně unikl na veřejnost před několika dny, nebo respektive konce minulého týdne, a který odhaluje návrh smlouvy mezi Slovenskou republikou a Spojenými státy o rozmístění amerických vojsk na území Slovenské republiky, konkrétně na letecké základně Sliač a na letecké základně Malacky. Takže Slovensko se stává součástí projektu Trojmoří přímo v přímém přenosu a ten proces má okotvovat Zuzana Čaputová, která má udržet Slovensko mimo exitové procesy a má ho udržet uvnitř Evropské unie, aby tyto síly uvnitř Evropské unie nebo uvnitř Evropské unie, aby blokovaly vliv a sílu Německa v Evropské unii. Proto byla jako kádr dosazena. No a proč za ní stojí Shaviv Strategic Consulting? Proč Izraelci ji dosadili? No, protože Izraelci jsou sionisté. To znamená, Benjamin Netanyahu jede sionistický systém řízení Izraele a tím je to dané. A nemusím ten nad tím vůbec přemýšlet. To znamená, Slováci si zvolili izraelskou prezidentku, která je dislokovaná na Slovensku. Je to úplně stejné, jako když v nějaké banánové Jihoafrické republice, nějaké Jihoamerické republice, v nějaké Jihoamerické nebo Středoamerické zemi, ale konec konců i v Africe, to je jedno, když je zvolena nějaká loutková vláda, loutkový prezident, nějaký vůdce dostane ze zahraničí 20 milionů dolarů a vyhraje volby a potom celá země jede procesy, které potřebují američtí nosatí. To znamená různé privatizace diamantových dolů, privatizace půdy, privatizace vody, privatizace ropných nalezišť, nalezišť železa, železných rud a tak dále a tak dále. To znamená, nebo to, co probíhá konec konců, ten boj o moc ve Venezuele, je typickým příkladem tohoto řízení. Takže znovu, jestliže někdo chce zůstat v Evropské unii a chce integraci a sponzoruje ho Izrael, tak to není kvůli tomu, že by chtěl budovat lepší sluníčkovou Evropu, ale chce mít kontrolu nad Evropskou unii, aby nedošlo ke spojení Berlína a Moskvy. Dokud totiž v Evropské unii budou tyto proamerické, a znovu přívlastek proamerické, prosionistické státy, kde budou v podstatě vlády, které dělají proamerickou zahraniční politiku, tak do té doby nebude dovoleno spojení Berlína a Moskvy. Protože tyto kádři a tyto země v Evropské unii, které budou pod kontrolou americké, znovu rovná se sionistické moci, nedovolí vytvoření konkordátu Východ-Západ. Nikdy. Proto i kdyby Berlín se postavil na hlavu a bude chtít jednoho dne zrušit sankce proti Rusku, bude chtít stavět další ropovody a plynovody s Ruskem, tak už to nebude dovoleno, protože Američané skrze své země, jako je Slovensko, jako je Česká republika, jako je Polsko, jako je Maďarsko, jako je Bulharsko, jako je Rumunsko a pobaltské země, už to nebude Berlínu dovoleno. Tím bude vržen klín mezi Berlín a Moskvu a plán Putinovky nebude realizován. Takhle jednoduché to je. A přitom děsivé to je. To znamená, že pokud rozumíte těmto procesům řízení, tak rozumíte i tomu, o čem jsme hovořili v první hodině,
rozumíte i tomu, proč je vydáván někam Evgenij Nikulin, proč je vydáván někam Julian Assange a rozumíte i tomu, proč je možné zvolit někde v nějaké zemi prezidentku, kterou do funkce zafinancoval a zasponzoroval její kampaň osobní přítel izraelského premiéra Benjamina Netanyahua. Protože Aaron Shaviv, který takzvaně v uvozovkách udělal Zuzanu Čaputovou ve volbách, je osobním přítelem Benjiho. Takže Slováci mají izraelskou prezidentku. Není to slovenská prezidentka, je to třeba rozlišovat, uvědomit si, že jejím cílem je jednat ruku v ruce se zájmy amerických neokonů, rovná se nástroje sionistického řízení, jejíž je americká armáda údernou pěsti. Tak to jednoduše. Takže já bych tady to uzavřel a pustili bychom se hned do dalšího tématu, Vítku. Možná, VK, kdybychom ještě měli dokončit toto téma v podobě Nord Streamu 2, což v podstatě propojuje Berlín s Moskvou určitým způsobem, protože polovinu nákladů na výstavbu tohoto plynovodu nese na svých bedrech ruský plynárenský gigant Gazprom a jeho evropskými partnery v tomto projektu jsou německé společnosti, němečtí průmyslníci Uniper, Wintershall, britsko-nizozemská firma Oil Dutch Shell a rakouská OMV a francouzská NG a tak dále. To znamená, že se na tom podílí i výraznou měrou Evropa. V podstatě nevráží zase opačně jako jakýsi counter-strike nebo protiúder v podobě na to propojení? Bylo by naivní se myslet, že Německo a řekněme tato globalistická moc, řekněme o něch můžeme říkat chasidů, i když ono to není úplně tak přesné, protože nejsou jenom chasidé, to jsou různé větve židů, tak jim v podstatě nezbývá nic jiného, než vytvářet protikroky proti světovému sionismu. To znamená, že skrze své vlastní řízení, oni vytvářejí protikroky, counter-strikes, protiopatření, odvetná a tak dále. A to právě můžeme vidět na krocích tady německé vlády, která působí mnohdy schizofreně, kdy na jedné straně jsou to kroky protiruské a hned v zápětí kroky proruské a protiamerické. To je právě onen střed mezi jednotlivými větvemi globálního řízení. To znamená, je to ten spor, ta válka mezi Židy a Židy. Mezi plánem světového sionismu a mezi plánem světového židovského kongresu na převzetí světové moci. To znamená, to je ta válka. A ta válka způsobuje, že na jedné straně v jednu chvíli vítězí sionisté v zápětí světový židovský kongres. Každou chvíli je to jinak. To znamená jakási poziční válka z jedné strany, na druhou se to překlápí. V jedné chvíli probíhají procesy, které jsou zjevně vítězstvím a triumfem sionistů, v zápětí procesy, které jsou counter-strikem a jsou naprostou fenomenální odvetou židů s velkým Ž, to znamená chasidských. To jsme viděli konec konců v Sýrii. To byla monumentální odveta sionistům. Podržení Bašára Asada ze strany ruské armády. To znamená, chasidská Rus si zachránila krk a vrátila sionistům úder na území Sýrie. To byl majstrštyk. No, a takovéto příklady a případy bychom mohli hledat na mnoha, mnoha místech. A co se týče právě Nord Streamu 2, je to jeden z těch příkladů, kdy ruští, nebo ona ruská strana chasidského kongresu si pojišťuje svoji sílu a vliv na Evropskou unii tím, že bude dodávat plyn dalším potrubím, takzvaným Nord Streamem 2 do celé Evropy. Ale těmi garanty je samozřejmě Německo, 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 Německo a ostatní země
ty se připojují ad hoc podle toho, jak zrovna je nastavená ta, která konkrétní vláda v dané evropské zemi v okamžiku, kdy je ta vláda u moci. Změní se volby, jsou další volby, vláda se změní a najednou už je to jinak. Změní se procesy řízení. V zemi, kde dříve byly pro chasičtí, najednou jsou pro sionističtí. Jo? To znamená, to se mění průběžně. Ale nikdy nedojde k situaci, že by bylo do procesu řízení připuštěno pro národní těleso, protože nenastoupí a neusedne na stolec moci ten, který není pod čepcem nebo pod zástěrou. A tím je řečeno a dáno úplně vše. Proto znovu tohleto vysvětlování, to je jakýsi základ. Je to populárně naučná forma vysvětlování a otevírání očí, aby lidé pochopili, že je spousta figur na šachovnici, ale ty šachovnice nemají nožičky. Těmi šachovnicemi hýbe nějaká ruka. A tou rukou také nehýbe někdo, ale je to nějaká hlava, která rozhoduje o té ruce, jakými figurami má táhnout. Proto, když vidíte izraelskou prezidentku na křesle slovenského prezidenta, nebo v křesle slovenského prezidenta, tak nemůžete považovat takového kádra za kádra, který vychází z lidu. Protože musíte se dívat vždycky na stopu peněz. A ta stopa vychází z Izraele. A tím je to dané. A můžete se stavět na hlavu a omlouvat to krásnými účesy a milými úsměvy, ale je to zkrátka marné, je to marné a je to marné. Takže Slováci se nechali okouzlit pěkným úsměvem a paní s příjemným vzhledem a vizáží, ale zkrátka doufám, že tam není nikdo, kdo by se domníval, že ona bude kádrem národního ukotvení. Zvláště ne ve chvíli, kdy na Slovensku chtějí zakázat Slovenskou národní stranu, nebo teď nevím, jak je ten název, Ludová strana, Naše Slovensko, nebo tak nějak. No prostě, já to řeknu jednoduše, chtějí prostě zakázat stranu pana Kotleby. Takže ve chvíli, kdy chtějí zakázat stranu pana Kotleby, tak je to dané, je to nosaté právo. Nosatí se bojí, že pan Kotleba by jim na Slovensku začal dělat pořádek a že by se z něho stal kádr, který se nezakecá. Z toho oni mají děsivou hrůzu, paniku a jsou ochotni pustit si žilou, to znamená otevřít svůj měšec a nasypat všem okolo, kdo jsou ochotní natáhnout ruku, aby šli proti Kotlebovi a jeho straně. A to je moc velká síla. Moc velká, moc nebezpečná. Tohle to se například nikdy nestane v České republice SPD. To vám garantuji. Nikdy. A z jakých důvodů, o tom raději nebudeme vůbec mluvit, o tom ani nechtějte vůbec ani vědět. Takže tímto bych to ukončil, přesunuli bychom se na další téma, Vítku, já myslím, že jich máme ještě dost. Já si myslím, že bychom mohli zabrousit na celé takové zajímavé téma, které jsem zaznamenal u nás v naší domovině, v našich luzích a hájích, protože portál Očko TV oznámil, že pirátský poslanec Tomáš Martínek navrhl kandidaturu youtubera a blogera Karla Kováře alias Kovyho na státní medaili kvůli tomu, že pomáhá prý vzdělávat společnost. A v tomto roce navázal spolupráci, mimochodem Karel Kovář, to už jsme tady probírali v některém z našich minulých pořadů, navázal spolupráci se společností Člověk v tísni, se kterou připravil pětidílnou sérii Kovyho mediální ring. Jedná se o edukační videa v rámci programu Jeden svět na školách a Kovy se v nich věnuje tématům mediální gramotnosti. No a teď ho Piráti navrhují na státní medaily a udělení státního vyznamenání. Co ty na to, VK? Přesahuje, řekněme, mentální obzor pirátských poslanců svět jakýchsi pubertálních hvězd?
Já bych jim neříkal hvězdy, to jsou takzvaní influenceri, nebo influencers. Je to takový ten nový výraz, který se teď používá v poslední době, že ti lidé na sociálních médiích, kteří mají jakoby nějakou mediální vizitku, to znamená, jsou mediálně známí, tak se jim říká influenceři. To znamená, mají vliv na někoho, nebo na názory a postoje svého, řekněme, svých vrstevníků, nebo svého věkového spolu diváctva, abych tak řekl, že sledují na YouTube a na dalších platformách. Takže rozhodli se, že někoho ohodnotí, že někomu dají prostě medaily nebo dají někomu nějaké ocenění, nějaký řád. A to hlavně kvůli tomu, že je třeba jakoby podpořit oceňování a práci těch lidí, kteří prosazují ty jejich pravdy, ty jejich kampaně, ty jejich protinárodní, protirodinné, protivlastenecké postoje, které ve svých jednotlivých YouTubeových videích uveřejňují. To znamená propagace multikulty, propagace homosexuality, propagace LGBT, propagace migrace, přijímání uprchlíků, propagace takzvaného, oni tomu říkají, sexuálního neutralismu. A chápete, a když si to vlastně dáte jakoby vedle sebe, porovnáte si to, tak jaké hodnoty oni vlastně vyznávají, no tak jsou to hodnoty nového světového řádu. No, já si nemyslím, že by prezident Miloš Zeman, že by udělil panu Kovimu nějaké vyznamenání, to si nedovedu představit, tím by se totiž totálně Miloš Zeman zdiskreditoval a doufám, že, to, že na tom ještě není tak špatně s úsudkem, i když pozor, některé jeho poslední kroky, například v otázce Juana Guaida, byly naprosto skandální, to opravdu, a to ještě není uzavřená kauza, to není uzavřená kapitola. Tam jediné štěstí, které tam vlastně z toho vyplývá, je, že Guaido ve Venezuele, když jenom rychle uskočíme, tak vypadá to, že tam naprosto končí, že se mu nepodaří převzít kontrolu nad Venezuelou, pokud nedostane nějakou ozbrojenou pomoc ze Spojených států, ale to se myslím, to nehrozí v této chvíli, kdy... Možná by ho mohli ukrýt v ekvádorské ambasádě. No, mohli by ho, ale on nepotřebuje být ukrytý, on potřebuje převzít moc a vyburcovat lid Venezuely k povstání a to se mu nedaří. No já myslím, kdyby se mu to nepovedlo, víš, kdyby se mu to nepovedlo, tak aby měl ne, to oni mají něco dohodnutého už dopředu takhle, že buď si ho vezmou do Spojených států, nebo ho nechají odstranit a udělá se mu špatně a někde umře. To oni takhle se zbavují tady těch různých nepohodlných, kteří vědí příliš mnoho. Zvláště pokud ty procesy probíhaly takzvaně na černo, pokud tam bylo něco, do čeho byla zapojená CIA a Guaido by o těch operacích věděl. V tom případě CIA by ho odstranili. Pokud by to takzvaně nedopadlo. A ono to vypadá, že to nedopadne. Naštěstí tedy pro Venezuelce to nedopadne tak, že by Guaido převzal kontrolu nad Venezuelou. Nicméně, když se vrátíme do České republiky, tak i Miloš Zeman vlastně musel sledovat nějakou notu, musel sledovat nějaký požadavek a nějaký signál, který přišel tehdy z Bílého domu. To je naprosto zjevné. A vliv Bílého domu je vlivem, že až tam není. Tam nejsou jenom chasičtí, aby si někdo myslel, že Trump, když je pod jarmulkou, takže ostatní všichni okolo něho mají jarmulky. Pozor, pozor, pozor. Tam je mnoho zástěrářů okolo něho. Paul Manafort, zmíněný v první hodině, je jedním z nich. To je sionista kovaný, tepaný. Takže to by bylo na jinou diskuzi. Nicméně já bych na tady to se díval z toho pohledu, že i vlastně, jak se díváme na různé takové ty hvězdičky a hvězdy YouTubeové scény, no tak oni někomu takzvaně dělají službu, kterou potřebují a mnoho těch YouTuberů
si rádo přivydělá nějaké ty peníze od různých neziskových organizací, že pro ně natočí různá, řekněme, no, informačně, dezinformační videa pro své vlastní soukmenovce a vrstevníky. Já myslím, že ono to má nějaké diváky, má to nějaké fanoušky, někdo je třeba tím osloven, někdo není, někomu to nic neřekne. Každopádně nedovedu si představit, že by Miloš Zeman panu Kovimu udělil nějaké vyznamenání. To si opravdu nedovedu představit. To by bylo opravdu, opravdu neuvěřitelné chucpe. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, a jdeme na další téma. Tak, další téma na poslední čtvrt hodiny. Meziroční růst cen. Brambory dražší skoro o 75%, pekárenské výrobky a obiloviny o 3,5%, máslo o 8,6% a elektřina skoro o 12%. Přichází dramatická vlna masivního zdražování všech každodenních komodit. Myslíš, VK, že naše ekonomika je opět jako přehuštěný balón a nejsme daleko od doby, kdy tento balón praskne a budeme se opět potácet ve finanční krizi, která bude tentokrát daleko horší než ta v roce 2008, protože ekonomika vykazuje známky cyklického opakování, že jo, v určitých periodách vzrůstu, poklesu. V jaké epizodě jsme podle tebe teď, když se dramaticky zvyšuje, zdražuje všechno kolem nás, neúměrně našim mzdám, v podstatě to je ta realita inflace v březnu, která je nejvyšší za posledních několik let a tak dále. No, ten problém je, že na začátku týdne vyšla zpráva německého statistického úřadu tady v Německu, která ukázala, že německá ekonomika nebezpečně zpomaluje. To znamená, že toto zpomalení se za 6 měsíců do půl roku přenese do České republiky do odvětví průmyslu. Dá se očekávat, že na podzim začne propouštění v České republice. To je jedna z negativních zpráv, protože Česká republika je silně napojená na vývoz sem do Německa a jakmile zpomalí Německo, zpomalí česká ekonomika. A proč to říkám? To není domněnka, to je pouze konstatování toho, jak to probíhalo v minulosti. Když se podíváte do historie, pokaždé, když zpomalilo Německo, zpomalila po 6 měsících i Česká republika. Úplně jako přes kopírák. Ta 6měsíční prodleva je tam kvůli nasmluvaným objemovým vlastně produkcím, které jsou nasmluvány u průmyslových celků většinou na dobu 4 až 6 měsíců. To znamená, je tam to zpoždění. Po 6 měsících se to naplno projeví. To je ten důvod. No a z toho vyplývá všechno ostatní. Co se týče různých brambor, tak to, že už brambory prý údajně jsou v České republice dražší než banány. No, tak samozřejmě se tomu nemůžete divit, když na většině orné půdy pěstujete žlutou kytku na místo brambor a potravin. Jestliže v České republice se pěstuje takový objem řepky, tak je jasné potom, že objem orné půdy není nafukovací a není tolik prostoru na pěstování brambor. A pozor, i kdyby ten prostor byl, tak zemědělci by stejně ty brambory nezaseli a nezasadili a nepěstovali. A to z toho důvodu, že se to ekonomicky nevyplatí. Protože na brambory, na rozdíl od řepky, nejsou dotace. A tím je to dané. To znamená, teď dokonce vlastně v Evropské unii údajně vlastně přišel nový, je tam nové pravidlo pro zemědělce, že dotace už nebudou vypláceny na komoditu, na plodinu, ale na hektar. Hektar obdělávané půdy. Tím se má od příštího roku, teď ještě ne, ale od příštího roku, se mají vyplácet tzv. Hektarové dotace, což je krok správným směrem. Nicméně znovu se to týká toho, jak budou nastavené výkupní ceny, a to z mnoha důvodů. Nicméně, co se týče těch brambor, mohlo by to dokonce pomoci, a to z toho důvodu, že když teď jsou vysoké ceny, tak zemědělci mohou díky tomu být motivováni pěstovat brambory. Takže příští rok, někdy na podzim, by mohly být brambory hodně, hodně laciné. Samozřejmě, že všude, kde se nakládá s dotacemi, tak je to spekulace. Je to spekulativní náklad. Až teprve v druhé řadě se jedná o náklad provozní. V první řadě je to spekulace. Znamená, co za to. A ten zemědělec si sakra rozmyslí,
jestli za hektarovou dotaci nakoupí osivo pro řepku, anebo bude složitě a problematicky pěstovat brambory, květák, anebo něco jiného, kde jsou mnohem větší náklady na ošetřování a na pěstování než u plevelnaté rostliny, kterou je řepka olejka. To je mimochodem vyšlechtěná odrůda normální plevelnaté rostliny, jako plevel. Ta má ošetřovací náklady 0,00 nic po zasetí. To je prostě plodina úplně neuvěřitelná, to prostě necháte růst a jenom to roste. Ale to neplatí o jiných produktech. Neplatí to o obilí, neplatí to o zelenině, neplatí to o bramborech, neplatí to, já nevím, o zeli, o květácích a o mrkvích a o dalších vlastně produktech. To vůbec neplatí. Tam musíte mít sakra velkou péči. Musíte to stříkat proti škůdcům, musíte to zalévat, zejména zeleninu. A víte, jak je to problém s nedostatkem vody a dešťových srážek v posledních letech? Pěstovat brambory. No, oni nepotřebují moc, ale potřebují taky zalejt brambory. No, a když jsou taková sucha, takže co? No, nízké výnosy a vysoké ceny. Takže není to tak jednoduché a já se obávám, že ty dotace na hektar nebo takzvané hektarové dotace, že zase nebudou mít takový nějaký prostě význam na změnu, že bude najednou více potravin za menší peníze, protože zkrátka ty zemědělce nebude nic motivovat k tomu, aby skutečně pěstovali náročnější plodiny, než je jenom plevelnatá řepka olejka. No, to tam jako chybí jeden krok k tomu, aby to bylo zajímavé pro ty zemědělce, aby se namáhali pěstovat něco, co je náročnější. No, a pokud ty dotace tomu nebudou odpovídat a budou to jenom hektarové dotace, no, tak jestli na 10 hektarech nebo na 50 hektarech pěstovat olejku anebo tam pěstovat, já nevím, brambory, to je sakra rozdíl na ošetřování a na dodatečné náklady během toho takzvaného roku, kdy je vlastně vegetativní rok, to znamená, vám to roste a náklady na pěstování jsou sakra vysoké. No, ale to by bylo na jinou diskuzi. Takže já vrátím ti slovo tobě, Vítku, a jestli máš ještě jedno téma, tak bychom probrali. Tak jedno téma možná na závěr, na posledních několik minut. Mám docela zajímavé takové legrační téma. Americká univerzita v Pensylvánii zavedla mazlící skupinu pro studenty mužského pohlaví, aby jim pomohla redefinovat tradiční mužskou sexualitu. Mazlící musí být hygienicky nezávadní a při mazlení neustále plně oblečení. Mazlení má být nesexuální, ale nevadí, když se při nikom prý nikomu postaví. Má to být považované za zcela běžnou událost během tradiční tohoto mazlení. Tradiční maskulinita, rozumíme mužnost, je prý zraňující, harming, nebo harmful, tam píšou, a proto se mají studenti díky mazlení vypořádat se stresem a svou mužnost redefinovat. Doktor Christian Young dokonce mazlící skupiny povyšuje na terapeutickou záležitost. No a můžete se zaregistrovat na mazlící webík, který už má 69 členů mimochodem na této univerzitě a dosud podle univerzitního webíku mazlícího proběhlo 46 mazlících událostí. Takže toto má být novou generací. Zatímco ženy budou pořvávat ve feministických spolcích a tahat se s migranty, kteří si je vezmou, chlapi se budou mazlit nejdříve spolu na univerzitě, potom spolu se mazlit s dětmi doma, mít nádobí a pečovat o domácnost. Jak sladká budoucnost. VK, v podstatě asi to navazuje na tu tvou knížku, kde bude asi kapitola ohledně ženštilé generace mužů právě. To už to tady řešíme pořád dokola v podstatě. Je to zcela zjevné, protože tím hlavním cílem de facto je odstranění takzvaného genomu bílého bojovníka z povrchu Země, z povrchu planety Země. Pokud jste četli tu první knihu, to je moji první knihu, tak jste tam určitě zaregistrovali vlastně i to pojednání o takzvaných alfa signálech a o původu člověka. A tohleto je vlastně jenom příklad toho, jakým způsobem de facto degenerovat ono
můžeme říkat mužské pokolení takzvané bílé civilizace. Musíte si všimnout, že tyhle ty procesy nejsou propagovány v žádné jiné etnografické rase, než je rasa bílá. Neprobíhá to mezi muslimy, neprobíhá to mezi černochy, není to podporováno mezi Asiaty, mezi Číňany. Nikde jinde to neprobíhá, jenom v zemích bílého muže. Protože bílý muž, jakožto válečník, představuje největší hrozbu pro plán a ukotvení světové vlády sionismu. Proto se dívejte, vždycky v historii, když byla napadena nějaká země, byla napadena nejprve procesy řízení. To znamená na vyšších prioritách. Teprve, když se ukázalo, že tyto priority nefungují, bylo přistoupeno k šesté prioritě, k válečné. Proto i dnes je snaha onoho pokřiveného historického výkladu, to znamená teorického výkladu, to je důležité, protože se jedná tzv. Teorický výklad historie, tak je snaha vykreslovat například, já nevím, Josefa Stalina jako nějakou zrůdu, která je vykreslována v horších obrazech, než byl Adolf Hitler. No to je samozřejmě čistě účelovka, protože on vlastně se vzepřel světovému plánu na takzvaný, nebo tehdy neomarxistické, tehdy to byly marxistické, dneska jsou to neomarxistické, ale tehdy marxistické řízení světa. To znamená, on se vzepřel plánu světového marxismu a chtěl prosazovat Sovětský svaz takzvaně pronárodním a ono není správné říkat jako vlasteneckým, protože Sovětský svaz právě vyrostlý na těch principech marxismu. Já právě tomu, se k tomu chci dostat, protože Vítku, jsi moc rychleji, víš. Já to chci jako vzít jako ze širších souvislostí. Promiň. A já vím, že bys to chtěl hned prostě z jedné vody na čisto, šluz a přestávka, jo, ale tohleto je prostě třeba jako rozebrat. Já jenom chci říct, že prostě Sovětský svaz, jak jsem už říkal několikrát, byl vůbec jednou z největších a do dneška de facto můžeme říct, že je největší globalizovanou zemí na světě, protože se nachází na jeho území nejvíce různých etnik a národů ze všech zemí světa. Rusko je nejglobalizovanější etnicky po etnické stránce, nejglobalizovanější země světa. A proto globalizace pro Rusko je přirozená. Je to přirozený proces. A Josef Stalin chtěl to vlastenectví ukotvit do svazku takzvaného sovětu. To znamená, nebo sovětů. To znamená souručenství sobě rovných států. Sověty. Sobě rovné státy. To byla ta myšlenka Sovětského svazu. A to byl rudý hadr na marxisty, na světový marxismus. Byla to zarada světového marxismu. A světový marxismus byl údernou systémovou pěstí Rothschildova impéria. Tedy Domusion. Proto vzniklo a bylo indukováno v Rusku tzv. Trockistické hnutí, které mělo udržet Sovětský svaz v té internacionální marxistické doktríně. Nicméně víme, že Stalin brzy identifikoval, že trockismus představuje de facto zradu o něch, řekněme, sovětských systémů řízení a proto se vypořádal s trockisty. A to by bylo na dlouhou diskuzi. Každopádně dneska ta situace se znovu opakuje. Nastává situace, že musí přijít kádři, kteří se nezakecají. A tady nikdo nemluví o nějakých gulazích a nějakém přesunování nějakých národů někam na Sibiř. To je nesmysl, to by bylo silně nepochopeno. Ale ti kádři si musí uvědomit, že se vede válka proti jednotlivým zemím a jednotlivým svobodným národům. To znamená myšlenka sovětů svobodných národů
byla de facto jakoby poplivána, no, v některých ohledech docela jako i oprávněně, protože to, co probíhalo, tak bylo neomluvitelné. Některé procesy byly opravdu dalece za hranou. Likvidace prostě rodin a gulagy a tohleto. Jenže zase znovu, nemůžeme to soudit s dnešní optikou, z dnešní doby, protože tehdy, kdyby to tak neproběhlo, tak by vyhrál někdo jiný. Stejně by to potom udělali trockisté, pokud by tehdy porazili Stalina. Pouze by to bylo v obráceném gardu a pouze bychom se o tom nikdy nedozvěděli v takzvaných teoretických dějinách v historii. Nikdy by se o tom nemluvilo, nevyprávilo. Protože do té historie se vždycky zapisuje pouze to, co je v souladu s historickým výkladem dějin. Proto, když Židé se jakoby modlí k Tóře, to znamená kromu teorickému výkladu, řekněme onoho náboženství, které oni mají v judaismu, tak ta historie vlastně lidstva vychází vlastně z historie, to znamená, je to odvozené vlastně od teorických záznamů. Oni mají teorický záznam tak, jakým způsobem v podstatě od dob Mojžíše, jakým způsobem Židé vycházeli ze svého vlastního ukotvení, jaká je cesta, kam oni jdou a tak dále. A to znamená koncept. Tóra je koncept. Ale Talmud je ideologicko-ideový nástroj. To je něco úplně jiného. To je bojový manuál. Proto talmudické řízení a torické řízení by bylo předmětem dalšího našeho povídání. A to opravdu už nemáme čas. To jsem zaběhl úplně někam do jiných témat. Ke Stalinovi. Na Stalina bychom si taky mohli dát někdy nějaký úplně extra pořad, protože to je povídání o něm nahoru dolů. Máme 21.01, takže dali bychom si jednu přestávku s jednou písničkou nebo nějakou 4-5 minutovou a hned potom bychom se pustili do telefonických dotazů. Určitě, přesně tak. Dáme si, teď končíme pěkně v tu celou, respektive minutu po celou, takže dáme písničku, Jirko, a potom budeme pokračovat dál. Ano, samozřejmě mám připravenou, akorát se to vešlo do časového limitu, takže po 5,5 minutách i s jinglem se vrátíme do prostoru pořadu Hovory od klábosnice, kde je prostor pro telefonující posluchače, takže za chviličku se uslyšíme. Zatím. Nesmíme nechat řádit naše politiky jako americké tornádo. Nadělají více škody než užitku. Pokud nebudou dělat to, co si my lidé přejeme a za co my jsme je zvolili, čeká je sladká budoucnost. Pověste ho vejš, ať se houpá, pověste ho vejš, ať má dost. Buďme humanisté a podejme jim záchranné lano, abychom jim jejich namáhavou činnost usnadnili. Nenechme je, aby houpali oni nás, ale aby se zhoupli i oni. Samozřejmě v houpačkách na pouti. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátkými švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Takže jsme v třetí části prostoru pro posluchače, pro telefonáty na telefonním čísle 775 085 304 a nebo na e-mailu studio.klatovy@gmail.com. Tam bych poprosil o kratší e-maily, aby se zvýšila šance je přečíst. Já vyzkouším pány na skypové lince, jestli se slyšíme, a jinak už máme telefonát. Ano, jsme nažhavení, telefon je nažhavení, i my jsme nažhavení. Ano, takže nebudu samozřejmě zdržovat a hned do vysílání. Takže můžete mluvit. To
posluchačka Hana, já mám jeden dotaz, ale ještě předtím, než ho položím, měla bych jednu připomínku k panu Jirkovi. Já bych řekla, že tento váš vysílač poslouchá většinou starší generace, či ještě starší, protože tím mladší bych řekla, že vlastně slovo vlastenec už teda téměř neznají. A chtěla bych poprosit, zda byste mohli, když pouštíte hudbu, pouštět něco, co je trošku vlasteneckýho. Já si myslím, že tady máme spoustu českých zpěváků, kteří samozřejmě mají vlastenecký písně, včetně Karla Gotta a Tomáše Ortela a tak dále. Myslím si, že teda těm anglickým písničkám samozřejmě spousta starších lidí nerozumí. A řekla bych, že to prostě neposiluje teda takový to vlastenecký úsilí. Dobře. A teď bych měla teda jeden dotaz. Ještě předtím, než začalo teda vysílání, tak jsme se dočetli, že skupina Anonymous se začíná vlastně zajímat teda o to, co se teda stalo v tom Londýně. Chtěla jsem se zeptat, myslíte si, že mají schopnost, sílu a možnosti ovlivnit teda postup teda ty britské jako vládní skupiny nebo bez těch policajtů, co teda vlastně teďkon vlastně uvěznili teda toho Assange. Zdali se jim může podařit prostě změnit nebo prostě změnit vlastně teda tu situaci. Šlo by to, co myslíte? Děkuju. Naschledanou. Dobře. Děkujeme, paní, no. Mějte se krásně. Tak já odpovím na tu druhou otázku, to první, to potom musíte vy, nebo tu poznámku. Já bych chtěl říct, že skupina Anonymous se vždycky jako aktivuje vždycky v okamžiku, kdy je třeba začít vysílat někde nějaké procesy, které vyhovují globalistům. Jo, to znamená, že to, co teď proběhlo momentálně, to, protože Julian Assange to, co dělal, to znamená, to je ta jeho hlavní práce, ta spočívala v tom, že informoval o tom, co dělají američtí neokoni. To znamená, jeho úkolem bylo odstavovat americkou, můžeme říkat, moc a pak z Amerikána, od procesu řízení. A jeho zatčení de facto je prací, můžeme říkat, těch jakoby neokonů, nebo těch, kteří vlastně chtějí řídit světové procesy a snaží se ukotvit onen klín ve střední a východní Evropě mezi Berlínem a Moskvou. To znamená, že kdokoliv teď bude pracovat na podporu Juliana Assange, tak pracuje momentálně v zájmu osy Berlín, Moskva, Peking. Takže takhle je to třeba identifikovat, takhle je to třeba tlumočit. A mě to ani nepřekvapuje. To se dalo jako očekávat, to je jisté. Nicméně ten boj není deklarovaný jako proti nějakým americkým silám, ale je to válka mezi Židy a Židy, mezi chasickými a mezi sionisty. Na jedné straně, na druhé straně. Z tohoto důvodu je třeba se na to dívat tak, že Julian Assange byl na straně, řekněme, oné osy, plánované osy východ-západ, to znamená Berlín, Moskva, Peking, jim šel takzvaně na ruku. Dokonce se spekulovalo, říkalo se, že on dostává informace od ruské tajné služby, od Číňanů dostává informace a tak dále a tak dále. A já bych docela věřil, že to na tom je mnoho pravdy, protože on měl mnoho informací, které šly proti americkým zájmům. Byl to on, kdo odstartoval a uveřejnil kauzy o e-mailech Hillary Clinton při volbách 2016, prezidentských volbách. To znamená, šel proti americkým neokonům, rovná se šel proti sionistickému systému řízení. No, takže šel ve prospěch koho? No, takzvaných, někdo by tomu řekl euroazijští globalčeky, by tomu mohl říct, ve prospěch globalčiků obecně, ale já to takhle nenazývám, já to nazývám přímo tím skutečným označením, to znamená, on je na straně chasických a bojují proti sionistům, protože to je dole, úplně dole to základní gro té války. A je důležité, aby se nepoužívaly nějaké přívlastky, ale aby se přímo ukázalo na ty hlavní bojové síly, které nejsou běžnému člověku na očích, které nejsou vidět. Takže takhle bych na to reagoval. No a co se týče těch českých písniček a tak dále, to je věcí samozřejmě rády a do toho já jako host nemůžu mluvit. No. Tak to dám Vítkovi jako téma.
No, já to přehodím jako horký brambor na Jirku, protože ten je DJ v podstatě. Já to taky do toho nemůžu mluvit. No, já jsem jenom chtěl poprosit, aby se nekazilo pořád čas pro posluchače na telefonáty tímto servisníma věcma. A samozřejmě odpojí na konci pořadu, jinak další posluchač na drátě, já ho přepojím. Večer, tady Slávek z Jižních Čech. Já mám dneska dotaz na pana VK typu, zda tedy viní za to, co se děje ve světovém finančním prostě spektru, pouze Židy, anebo taky prostě nás ostatní, protože tím, že máme tady sice, že jo, Světovou banku, máme tady Mezinárodní měnový fond, židovské skupiny poskytují různé půjčky, nebo jak jsme slyšeli, třeba i podplácejí, ale není to naše chyba také, že my si chodíme půjčovat a že my se necháme podplácet? Já to uvedu na příkladu, to je jako kdybych já třeba nadával na to, že je tady ve městě veřejný dům a přitom do něj chodil, jo, to znamená, já samozřejmě musím také se podívat sám na sebe, jestli tedy jsem natolik silný, jestli si nebudu tedy chodit půjčovat do těchto bank a nebudu se nechat podplácet, a pak je tedy díl odpovědnosti i z poloviny na mě, jako na občanovi, nebo tedy na nežidovi, když to tak uvedu. Takže to je v podstatě tedy tato otázka, i když vím, že ty nástroje prostě jak toho Mezinárodního měnového fondu, tak té Světové banky jsou velice silný. A ještě to přirovnám k tomu, je to třeba jako kdybych nadával na Vietnamce, že tady vlastně zničili textilní průmysl a přitom k ním šel v pondělí nakupovat textil, jo? To znamená jako, je to asi hodně. Já myslím, že to je jasný. Moc vám děkujeme, dobrý, pane Slavku, mějte se krásně. Tak, PK. No, já děkuji za dotaz. Já rozumím, kam jako pan posluchač tím míří, ale já se obávám, že tak jednoduché to není. Já to vezmu obklikou. Zeptám se, určitě jste viděli, nebo možná, že jste viděli, nevím, mladší, starší, legendární, kultovní americký film, který se jmenuje Mad Max. Hlavní roli tam hrál, teď nevím, ten americký herec, nemůžu si teď vzpomenout na jeho jméno. A v tom filmu Mad Max, který se odehrává v postapokalyptickém světě, je největším platidlem, nejtvrdší měnou je pitná voda, protože z celé planety je poušť. A to přirovnání, proč to používám k tomu, je, lidé se nechávají uplácet za džbán vody, aby přežili. A lidé dnešní společnosti se nechávají uplácet půjčkama, aby si mohli splnit své základní životní potřeby v dnešním globalizovaném světě. Oba dva nemají na výběr. Já vím, že to zní teď tvrdě, že tohleto přirovnání je jakoby alarmující, ale přesně tak to je. Já to musím dokončit. Já bych chtěl říct, že ano, máte možnost volby, máte variantu, můžete bydlet pod mostem. Nemusíte si brát hypotéky. Můžete založit rodinu ve svém domě 1+1 po rodičích a žít tam nejenom vy, ale i vaše děti a vaše pravnoučata a tak dlouho, dokud vás tam nebude 40 a nebudete vypadávat z oken. Můžete samozřejmě. Nemusíte kupovat jídlo v supermarketu, můžete si pěstovat jídlo na balkóně malometrážního bytu 1+1 na malém balkóně, který má 1,5 m² a pěstovat si tam třeba 12 brambor. Jak dlouho vydržíte, nevím. Protože majitelem půdy určitě nejste, abyste mohli někde si pěstovat brambory, když bydlíte v bytě, který vám navíc ani nepatří, protože je na úvěr, je na hypotéku. To není tak jednoduché. V dnešní době není dluh možností volby. A tragické hodnocení a konstatování je, to, co teď řeknu, bude znít děsivě, ale každý druhý český důchodce podle těch statistik v České republice každý rok bere důchod díky státním půjčkám, schodku státního rozpočtu České republiky, díky dolarům od sionistů.
protože jinak by nebylo na výplaty důchodu. Proto nejde už o jednotlivce, ale jde přímo o jednotlivé vlády státu, které se musí zadlužovat, aby měly na výplaty důchodu. To není možnost volby. Dneska v dnešním globalizovaném světě dluh není možností volby. Je to nevyhnutelnost. Je to nezbytnost. A já jsem ten poslední, kdo by lidem vyčítal, že jsou zadlužení, že si berou někde půjčky, protože ti lidé nemají jinou možnost. Kdyby ti lidé měli jinou možnost, tak proč by si chodili půjčovat? Vždyť tak to přece bylo před rokem 89. Tehdy nikdo se nechodil půjčovat do bank peníze na bydlení. Byty se dostávaly od podniku, podnikové byty. A také jste si mohli koupit byt za vlastní, třeba nějaký družstevní a tak dále. S podporou rodiny a s pomocí rodiny a státního příspěvku tehdy pro rodiny, které se vyplácely, jste si mohli pořídit byt. Samozřejmě, že byly čekací lhuty, to nikdo nepopírá, ale byty zkrátka, měli jste kde bydlet. Dneska také máte kde bydlet, ale rozhodně už to není s podporou státu, s podporou podniku, ale je to jedině tak, že se zadlužíte na celý život. Nebo někdo řekne jenom na 30 roku. Co to je? Takže já se na to tak nedívám, jako že bych někoho teď kritizoval. Co můžeme kritizovat je, když lidé si půjčují a není to potřeba. To znamená, půjčují si například na nový mobilní telefon, protože ten starý už se jim nelíbí. Ne, že by nefungoval, ale nelíbí se jim. To znamená, nebo si jdou půjčit na zahraniční dovolenou, na kterou nemají a mohli by stejně tak dobře dovolenkovat někde, já nevím, u českého rybníka, někde, já nevím, nebo na Lipně, nebo nějakých přehradách, úplně stejně dobře. Ale místo toho radši si vezmou na tu zahraniční dovolenou půjčku. Takže ano, to můžeme kritizovat, ale v obecném, komplexním pohledu na celý problém, ve chvíli, kdy stát si půjčuje každý rok skoro mezi 60-70 miliard na příští rok, tak když si půjčuje takovéto peníze, no tak je to právě kvůli tomu, že si nedokáže vydělat na svůj vlastní provoz. Neustále, každý rok si půjčuje stát na vlastní provoz, aby měl na mandatorní, to znamená povinné výdaje. Povinné výdaje to jsou důchody. Především a zejména důchody. Všech typů. No, takže když si půjčuje stát, jak by potom si někdo mohl myslet, že lidé budou mít, aby měli všechno za své vlastní peníze a nemuseli si půjčovat. Zkrátka globalizace takhle nefunguje. Globalizace je postavená na principu globálního dluhu. Doslova globálního dluhu. Všechno, co vidíte v regálech, je principem globálního dluhu. Protože bylo nakoupeno za peníze, které jsou předmětem takzvaného dluhového systému. To by bylo na dlouhou diskuzi. Já ti předám slovo, Vítku, a pustili bychom se hned do dalšího telefonického posluchače, který nám volá. Doufám, že nám někdo volá. Dáme prostor. Já nebudu, co jsem chtěl říct, to už by bylo hodně dlouhé. Dáme prostor radši dalšímu. Ano, posluchači volají. Mám to tady jak na diskotéce telefon, takže jste do vysílání. Můžete mluvit. Jo, díky. Tady Tomáš. V rychlosti jsem chtěl akorát poděkovat VK za pořady i Vítkovi za pořady, speciálně za ty o té mafii a k dotazu. On VK dříve o Brexitu mluvil v tom smyslu, že je nutné ho provést, jestli to teďka neřekl špatně, ale takhle se pamatuju, že je nutné ho provést, protože chirurg nemůže operovat na vlastním těle. Takhle nějak to většinou, myslím, říkával a bylo to ve smyslu, že... Prosím? Rozumím vašemu dotazu a vím přesně, na co se chcete zeptat a už přesně vím, co vám odpovím. Ano, děkuji. A nechme Tomáše, protože posluchači to nevědí, takže Tomáši pokračujte. Já ty otázky vím dopředu už. No a vlastně teďka, když se říkalo, že ten Brexit jako nebyl plánován v těch posledních pořadech, se říkalo, že to byl mimo plán a že potřeba to zablokovat, tak mi to vlastně... Jsem si právě říkal, jestli změnil VK názor, nebo jak si to vysvětlit, takže to je všecko, díky a poslouchám si to. Děkuju za dotaz. Děkuju za dotaz. Já jsem už o tom mluvil v první hodině, z jakého důvodu bylo třeba šlápnout na brzdu. Proč došlo k procesům, kterým došlo. Původním plánem Brexitu bylo, že Evropa bude islamizovaná.
To znamená rychlým procesním nástrojem islamizace. To mělo být zakotveno a realizováno tím, že nevznikne rozpor uvnitř jednotlivých států, který povede k rozpadu Evropské unie. To znamená rozpadu, který by nebyl kontrolovaný. Místo toho došlo k něčemu úplně jinému. Rusko, které se mělo zhroutit, které v závislosti na sankcích po roce 2014 mělo být rozebráno zevnitř a mělo být připojeno k plánu takzvané globalizace, to znamená nepočítalo se s tím, že vůbec Vladimir Putin zůstane prezidentem tak dlouho a že bude mít takovou podporu, nikdo s tím nepočítal, tak místo toho začaly v Evropě probíhat procesy, které hrozí takzvanými exity. Exitovými procesy. Ale především, kromě těchto procesů hrozí, že některé země se dostanou pod vliv emancipovaného Německa a emancipovaného, nebo ono už je dávno emancipované po nástupu Vladimira Putina, a emancipovaného Ruska. To znamená projekt Východ-Západ, nebo eurazijský projekt, nebo jakkoliv to nazvete, to je úplně jedno. A toto představuje největší riziko pro realizaci plánu světového sionismu a světové vlády pod zkratkou NVO, New World Order. Je to největší ohrožení. Proto co muselo být přijato? No jestliže se emancipuje Německo a začíná se vytvářet konkordát mezi Berlínem a Moskvou, je to třeba zastavit. Ale není síla, která by to v Evropě zastavila, jiná než je americká armáda se svým nejvěrnějším spojencem, kterým je Velká Británie. Proto bylo šlápnuto na brzdu a sionisté zastavili proces Brexitu. To je ten hlavní důvod. Protože teď už nejde o islamizaci Evropy. Už vůbec ne. V této chvíli jde o zabránění vzniku svazku mezi Berlínem, Moskvou a Pekingem. To znamená, ta válka, která se vedla pozičně, je najednou úplně jinak. Najednou už to nejsou sionisté, kteří by zvítězili a kteří by byli na vítězném tažení k vítězství, a najednou jsou ohrožováni židovským kongresem. Chasidským. Najednou, z ničeho nic. A proto honem honem začínají procesy na zastavení procesu Brexitu, aby největší spojenec neokonů Británie, aby zůstalo v Evropské unii. Proto se hledají noví spojenci vedle Británie, kteří budou prosazovat zájmy neokonů rovná se amerických ozbrojených elit v Evropě. Kteří spojenci to jsou? No přece Poláci, Pobaltí, Česká republika, Babišova vláda, no a kdo ještě? No přece Slovensko. S novou izraelskou premiérkou, teda premiérkou prezidentkou. A všechny ostatní země, které vedou dolů na jih a na jeho východ, Maďarsko, Bulharsko, Rumunsko, bývalé Jugoslávské republiky. Takže najednou ten proces se musel zastavit. I Brexit musel být ukončen, protože je nový úkol v Evropě. Co bylo včera, neplatí již dnes. Zatímco se zdálo, že islamizace v roce 2015 bude posledním hřebíkem do rakve Evropy a že bude všechno v pořádku, ono se ukázalo, že tenhle ten proces namísto urychlení procesu NVO vedl k jeho vnitřní destrukci, rozpadu a k posílení vlivu a emancipace sil v Německu a propojení na Moskvu a Peking. Protože právě během těchto procesů se nejvíce aktivizovala Čína a Peking. A proto sionisté najednou křičí a říkají, že největší hrozbou pro jejich zájmy je nově kdo? Která země? Čína. Najednou. Ano, ono Rusko je pořád velkou hrozbou, ale nově už vidí jako velkou hydru, která je pro ně nebezpečná, už je to Čína. A propojení zájmů Berlína, Moskvy a Pekingu by vytvořilo takové souručenství, které by bylo k neporažení. Ekonomicky, ale pozor, i vojensky. Takže z tohoto důvodu po 3 letech vystupování z Brexitu se ukazuje, že se změnily procesy a Brexit už zkrátka není žádoucí.
A nic na tom nemění ani to, že Nigel Farage honem rychle založil novou politickou stranu a bude kandidovat do Evropského parlamentu a bude znovu usilovat o to, aby tam vystupoval v EU jako takzvaně pro-brexitový kádr. To znamená, chce pokračovat v té své roli. Problém je už někde jinde. Teď už on neví de facto v téhle chvíli, že už není chtěný. Těmi, kteří ho tehdy řídili a pošťuchovali, aby zařídil vystoupení Velké Británie, aby podpořil vystoupení Velké Británie v roce 2016 z Evropské unie. Tehdy pracoval, on to nevěděl, já myslím, že to nevěděl, no mohl to vědět, ale spíš bych řekl, já bych ho v tomto nepodezíral. On opravdu, myslím si, věří tomu, že dělá dobrou věc, ale teď už to není v zájmu. To znamená, no, můžeme potom někdy ještě o tom popovídat, jak se mění koně globalistů. Dneska táhneš, zítra si vlečen. Takhle jednoduše. A běda politikům, kteří na to nepřijdou. Kdy táhnou a kdy už jsou vlečeně. To bylo na jinou diskuzi, na to nemáme čas. Vítku, dávám prostor dalšímu volajícímu. Ano, další posluchač nebo posluchačka, jste slyšeli do vysílání, můžete se zeptat. Tady Karel opět a mám tady dotaz. Týká se to v podstatě toho, co tady ještě dneska nebylo řečeno, aby nebylo zapomenuto na pozadí Brexitu a všech těch dalších událostí zpátky do Francie, protože ve Francii vlastně žlutý vesty to hnutí dál pokračuje. Teďka vlastně to je 22. seance už o víkendu a očekávají se zase, že to hnutí jako má výrazně posílit. Proběhla tam ve Francii nějaká celonárodní debata o těch vnitřních tématech, o vylepšení různě, nicméně oni pořád žádají odstoupení Macrona. Dokonce na 20. tuším, nebo 32. seanci, která má být na 14. července, což je ten svátek Bastily, tak plánujou, aby místo vojenské přehlídky na Champs-Élysées pochodovalo 2 miliony prostě žlutých vest po Champs-Élysées, což by bylo docela stejný kafé. Tenhle týden bylo taky vlastně byla uzákoněna nová zákonná úprava pro možnosti v podstatě regulace veškerých protestů, takže možná bude použita během tohoto víkendu už. Jsou tam určitý restrikce, zvýšený pokuty a podobně. Takže to bylo k Francii. A ta druhá otázka, teda, která je neméně důležitá, možná s tím souvisí Severní Afrika, Alžírsko a případně ta Libie. Ta Libie už byla diskutovaná v šancích, ale v té Africe, tam se teda v tom Alžírsku, tam generál Ahmed Gaid Salah to tam nějak řídí, nicméně jestli vám pan VK o tom myslí. Takže to je všechno. No. Já děkuju za dotaz. Slyšíme se, Vítku? Ano, slyšíme. Už čekám, že budeš odpovídat, protože jsem ti do toho ani nezasahoval. Já se obávám, že tohle bylo strašně dlouhé téma, minimálně na hodinu. To je příliš komplexní, protože problém s Severní Libie, generála Haftara, procesy ve Francii, na to opravdu nemáme čas, máme, co bychom nedali prostor nikomu dalšímu. Já to jenom, takže jenom velmi rychle to shrnu, ale opravdu maximálně rychle. Máme už dalšího člověka na telefonu. Dobře. Chci říct, že co probíhá ve Francii, žluté vesty. Znovu se musíte podívat na to, že úderné nástroje, procesy řízení, procesy, které vycházejí ze zdola a které jsou vyjadřované nějakým hnutím, jsou nejprve procesy, které představují hnutí lidí, nějaké myšlenky. Nicméně již od minulého září, nebo října, září, víte, že toto hnutí bylo uneseno různými kádry, o kterých nikdo v původním hnutí žluté vesty vůbec nic netuší, neví, kdo to organizuje. Otázka. Znovu. Komu vadí Emmanuel Macron? Co Emmanuel Macron udělal v poslední době, aby si to zasloužilo rozvrat
Francie, francouzského systému řízení a oslabení jeho vlády a případnou jeho demisi. Co on udělal v poslední době? No, otázka. No a dáme si na ní odpověď. Koncem minulého roku Emmanuel Macron zradil sionistické systémy řízení a uzavřel bilaterální prudce a vysoce nebezpečnou dohodu o duálním systému řízení Evropské unie podpisem takzvané smlouvy v Cáchách s Angelou Merkel. To znamená vytvoření svazku, počátečního svazku Východ-Západ. Okamžitě potom začaly být měněny jednotlivé procesy těchto do té doby národních demonstrací, které v té době měly ještě charakter snahy o to, aby se nezdražoval benzín. A to si pamatujete určitě, že žluté vesty vyšly do ulic kvůli benzínu, cenám benzínu, ničemu jinému, cenám benzínu. Ale jakmile byla podepsána smlouva v Cáchách mezi Macronem a Merkelovou, najednou se něco stalo. Začali se tam objevovat lidé, kteří nemají s původním hnutím nic společného a chtějí odstoupení Macrona. Já se vás zeptám, proč odstoupení Macrona, když ceny zvyšování benzínu nebyly realizovány. Vzhledem k nátlaku to bylo zrušeno, ten plán. Takže proč probíhají ty demonstrace dál? No, otázka pro chytré. No jednoduše, protože Macron zradil a má být odstraněn. Stejně jako kdysi Václav Klaus v roce 97 v České republice. Stejně jako jiní politici, kteří byli původně kádry sionistů, ale potom něčím někoho naštvali, něco udělali a museli být odstraněni. Někde se to povedlo a někde ne. Takže pozor, já rozhodně nepovažuji žluté vesty ve Francii za teď v této chvíli za nějaké pronárodní hnutí. Pro Boha, na to se podívejte, jaké jsou tam transparenty a co oni tam vlastně propagují. Tam jsou transparenty typu, že Emmanuel Macron, že se snaží vlastně posilovat jako pracovní workforce a že odmítá prostě pracovní sílu prostě mladých lidí a mladých migrantů a takovéhle šílené plakáty, které oni tam mají na těch demonstracích. No, a nepřipomíná vám to něco? No a nechce to třeba někdo zdiskreditovat tyto tendence právě tím, že se infiltruje do těch jejich řád? Poslouchej mě, kdyby to byla diskreditace, tak by ty... co je cílem diskreditace? Ukončení procesu. To znamená, kdyby to chtěl někdo zdiskreditovat, tak oni to udělají tak, aby ty procesy skončily. To znamená, aby se ukázalo, že třeba šéfka toho hnutí s někým se vyspala, nebo přijala nějaký úplatek, dostalo by se to do médií a tak dále, a okamžitě by to skončilo. Ale místo toho, aby to končilo, tak se úplně změnily požadavky a najednou to není o ukončení nějakého zdražování benzínu, ale je to o odstoupení prezidenta. A probíhá to ve městech a probíhá to všude, je to organizované, ale už tam u toho nejsou ti původní lidé, kteří původně založili hnutí žluté vesty. Jasně, já myslím, že to je jasné, tak abychom nenechali dlouho dělat. Já vám chci říct, že vždycky se musíte ptát, jenom to, co vidíte, jo, to, co vidíte, je v podstatě nějak interpretováno nějakými médii, ale musíte se ptát, co se stane v bodě a v kroku dva. To znamená, co je těmi kroky sledováno. Když vypukl Majdan v Kyjevě, co tím bylo sledováno? No, přisunutí a připojení Ukrajiny směrem na západ, nikoliv na východ. No a když dojde ke zhroucení Macronova systému řízení, no tak kdo nasadí nové systémy řízení? No někdo, kdo už nebude sledovat zájmy spojování Francie a Německa. Kdo zruší smlouvu v Cáchách, anebo ji rušit nebude, ale prostě ji nebude naplňovat. O to přesně jde, protože všechno to, co probíhá momentálně, je s cílem oslabit oba dva kádry řízení. Podívejte se, Angela Merkel, oslabená, oznámila, že už nebude kandidovat, že odchází a chtějí se zbavit i Macrona. Jo? Takže, a co udělali?
jaký poklesek udělali? No, podepsali smlouvu, že nechtějí být řízeni někde nějakými nosatými Rothschildy, ale že si to budou řídit sami Francie a Německo. Takže to bylo na jinou diskuzi. Musíme dát prostor dalšímu volajícímu, pokud tady máme někoho. Bylo by to na dlouhý povídání. Samozřejmě máme a já děkuji posluchači, nebo posluchačce, můžete se zeptat. Dobrý večer. Tady posluchač z Moravy. Já bych se chtěl zeptat, zda nám všem neunikla zásadní událost, která se udala ve švýcarském Bazileji na konci března, označovaná jako Bazilej Římská 3. Zda by VK o tom mohl něco blížšího prozradit. Jaká událost to měla být, pokud Bazilej můžeme specifikovat přesně? Bazilej 3, to je akce organizace Bohemian Grove, to jsou satanisté, to je satanistická organizace, oni měli schůzku v Bazilej, to jsou ty nové procesy, které mají vlastně ukotveny. Já se přiznám, že jsem se na to nedíval, protože co se týče Bohemian Grove, to je kabala, to jsou kabalistické procesy a já vím, že to velmi teď momentálně na Aeronetu popularizuje pozorovatelka v diskuzích. Já na to nechci reagovat, protože se k satanismu nebudu vyjadřovat, ale znovu, lidem jsou nabízeny nějaké takzvané černé skvrny v systémech řízení, ke kterým se mají jakoby očima přimknout a potom sledovat v tom politickém spektru nějaké skvrny, které potom jakoby mají odvést pozornost do určitých procesů. Vůbec jako Švýcarsko je používáno jako jedna z jam mahrálu, které se nacházejí v Evropě a samozřejmě jsou zatím Židé, jistě, protože konec konců oni měli několik vlastně dohod, měli několik smluv, o kterých hovořili, že ve chvíli, kdy se stoupí na úpatí Chrámové hory jejich vladař Bůh, takže se otevřou vlastně jámy v Praze, otevřou se ve Švýcarsku, otevřou se ještě i v Itálii na kopci Matky Boží, ale to by bylo, myslím si, to už přecházíme do strašných souvislostí, to teď nebudeme tady řešit, ani by to nebylo na format tady toho pořadu, dáme prostor dalším volajícím. Takže můžete mluvit, jste slyšet? Už teď jsem rovnou slyšet? A dobrý večer. MPík z Valašského Mezříčí, tak zaprvé bych velice moc chtěl poděkovat studiu Klatovi za perfektní bezvadnou muziku. Doufám, že v tom vydrží a bude pokračovat, že nás nebude zásobovat nějakými sračkami jako pán Petr Václav. A otázka pro pana VK. Aktuální výsledky vyšetřování ohledně Kuciaka. Proč se k tomu přiznal nějaký policajt nebo voják nebo taková nějaká guma? Co si o tom pan VK myslí a co o tom ví a hlavně teda, kdo je zadavatel toho zločinu? Tak nakladu. Ano, ano, o tom v podstatě tam měl figurovat nějaký řidič, který měl dovést toho vojáka na místo činu, nějaký Zabo, ne Ladislav Zabo, to byl šéf státních hmotných rezerv u nás, to není on, to byl nějaký jiný pan Zabo, právě ten voják, který tam měl právě se přiznat po několika hodinách, že on střílel právě na objednávku právě pana Kečmara, což byl podnikatel a tak dále, ta jména, já to nemám nastudované, naštěné tak moc, ale VK, co o tom víš? Děkujeme jinak. Zlavíme. Já jsem něco zaregistroval, že on se tam měl nějak přiznat jako k tomu, že to byl on, kdo střílel a potom to měl nějak jako i na místě v nějaké rekonstrukci na místě činu jako ukázat policistům. Byl o tom článek na slovenských médiích. A co já k tomu řeknu? No, chápete, však by to nebylo poprvé, kdy se na závažné trestné kriminální činnosti, vraždách, to je nejzávažnější, podílejí bývalí policisté. Ne, vždyť v České republice to má tradici. Berděchův gang a tak dále. To by mě vůbec nepřekvapilo. Nicméně my se musíme dívat, jaký to mělo výsledek. To znamená pád, nebo ne pád, ale rekonstrukce Ficovy vlády. Fico odešel, místo něho přišel pan Pellegrini jako premiér.
Ale to hlavní se odehrálo teprve nedávno, před minulý týden nebo před dvěma týdny, zvolení paní Čaputové, kterou dosadili Izraelci k moci. Takže to je výsledek procesu řízení. To znamená, bude prosazovat prosazování zájmů Spojených států v Evropské unii, kde bude usilovat o větší integraci Slovenska. Jinými slovy, aby Německo mělo v sobě věrnou americkou blechu. A těch blech tam bude několik. Více než jedna. Mnohem více než jedna. Samozřejmě, že Berlínu to nebude pochutí, ale Berlín bude potřebovat sledovat nějaké procesy, takže to nebude moci ignorovat, to je naprosto zjevné. Nicméně ta hlavní válka nás teprve čeká, obrazně řečeno. A v okamžiku, kdy se teď vlastně ukazuje, že se pozastavuje, jako zpomaluje německá ekonomika, tak to může mít ještě velmi vážné konotace. Ta popularita paní Čaputové, jak je dneska vysoká, může být za rok někde úplně jinde a to by bylo na jinou diskuzi. Protože všechno sláva, ono se říká sláva, velká sláva, polní tráva. Dneska kvete, zítra uvadá. Takže to si musíme počkat a uvidíme, jak to dopadne, ale dáme prostor dalšímu volajícímu. Takže je to zvláštní, ale momentálně nikdo na lince nečeká, takže vyzývám posluchače na telefonní číslo 775-085-304, ale mám tady jeden e-mail, kratoučkej, k bodu, a já ho přečtu tím pádem. Čím vůbec vedení Ekvádoru odůvodnilo nutnost půjčky a proč zrovna 4,2 miliardy? Pokud vím, musí být půjčce od MMF dodaný i důvod, projekt, na který jsou peníze určené. To, já bych tomu řekl jednu věc, pozor, to není dotace, to je půjčka. Jo? U půjček se důvod nemusí uvádět. A to ani u IMF. Jo, aby jsme tady nezaměňovali dotace. Jestli jsem řekl dotace, tak se omlouvám za špatný přečtení e-mailu. Je tady samozřejmě půjčky, nutnost půjčky. To omlouvám se, moje chyba. Ne. Vůbec ne to, prosím vás. Mezinárodní měnový fond je politická organizace, která si zavazuje jednotlivé země vytvořením dluhu dané země. Tím je jedno, na co použijete ty peníze od IMF. Jim to jedno, jim jde o to, aby vaše země byla zavázána. Jo? Můžete si to představit jako bezúčelovou půjčku někde v bance. Jo? Tak si to můžete představit. A většina dnešních úvěrů je stejně už v dnešní době bezúčelová. To znamená, banka vám půjčí a nezajímá jí, na co to potřebujete. Konec konců, i kdybyste té bance řekli, na co to potřebujete a potom to použili něco jiného, té bance je to úplně jedno. No. Až teda kromě teda výjimky samozřejmě je hypoték. U hypoték je to vázané na konkrétní nemovitost, ale to je výjimka. Jinak úvěry, no a zrovna, chápete, země s největší korupcí v Jižní Americe dostane takový úvěr. No jedna z největších korupcí je vůbec v Ekvádoru. Konec konců přímo prezident teď čelí korupčnímu obvinění kvůli společnosti INS Paper, což je společnost, kterou teď momentálně řídí děti Lenina Monera, nebo Monera Moreny, nebo jak se jmenuje, se nemůžu vzpomenout na jeho příjmení, tak je předmětem toho skandálu, té kauzy s vyváděním peněz ze státního rozpočtu, protože ta jeho firma, nebo ona není jeho vojen, ona jeho dětí, tak bylo odhaleno, že vyvádí peníze do zahraničí ze státního rozpočtu, no, na soukromé účty jeho dětí, no. Takže, ale IMF neposkytuje půjčky na nějaké účelové projekty, to se říká jenom tak, aby se jako neřeklo, ale konec konců u IMF si půjčuje i Česká republika pravidelně na kapitálových trzích a její jediným účelem je subvencování schodkového rozpočtu České republiky, kde chcete hledat jaké účelové tituly. U nosatých pánů účelové tituly to ne, to vůbec ne. Ale jo, dám prostor dalšímu volajícímu.
Takže další dotaz může zaznít. Tak, děkujeme. VK. No, Vítku, prosím tě pěkně, já jsem teď, jak předchozí pán povídal, tak já jsem si tady vypnul prostě od poslech a jsem si to přepnul, já jsem teď neslyšel otázku, jestli můžeš říct, prostě, co to bylo. Já nevím, nebylo to tak zase dobře slyšet, já jsem právě doufal, že ty to uslyšíš lépe, takže já nejsem schopen tuto chvíli přeinterpretovat ten dotaz. Jirko, no, byla, ty to zvládneš. Ano, no, byla tam, pán je na pod telefonu hodně slabý, byla to otázka na FEMA kampy. No, dobře, to je teď otázka, a to se týká nějaké věci, nějaké kauzy teď? No, co s nimi, jako, jestli jenom existují, jo, nebo... No, byla to taková obecná otázka a asi je to mimo téma. Koukám, že tady volají další posluchači. Já myslím, že FEMA kampy dneska neprobíráme. Právě. Nevím, co bych měl, jako, v jaké souvislosti, nevím, jak bych se měl tomu vyjádřit. Ano, jako, posluchač se nevyjádřil přesně, co bych chtěl slyšet, takže je to mimo téma samozřejmě dneska. Takže další telefon, můžete mluvit. Haló, tady je Pavel Hláska. Ahoj, pánové, já vás zdravím. Já jsem psal mail, na který bych se asi nedočkal, proto volám. VK, ty jsi říkal, že není možné vyhrát hru s rohatým. Měl jsi na mysli ještě jinou hru, než třeba jsou volby, kteráž to je jediná hra patrně, na kterou je rohatý schopen přistoupit, neboť zde si ty trumfy přímo nadefinuje, že jo, a do volebních zákonů přímo naimplantuje. No, děkuju. Já bych Pavlovi na tady to odpověděl tak, že to je takový ten příměr, kdy jako přirovnání, to znamená, že když hrajete nějakou hru, ve které nelze vyhrát. Týká se to samozřejmě do značné míry voleb, jo, do značné míry, i když nepozor, ne vždy, právě se například zmíněná strana, kterou chtějí zakázat na Slovensku, pana Kotleby, to je jedna z ukázek toho, jak to funguje, když ta strana nechce tu hru hrát, když na ní nepřistupuje. Takže ten rohatý se si řekne, dobře, ty nechceš hrát moji hru, tak nebudeš hrát vůbec. Končíš. A končíš úplně. No a jestli tohle to funguje i v jiných procesech, no... To funguje v mnoha dalších procesech, to funguje ve firmách, v podnicích, v nadnárodních korporacích. Když nejste LGBT, open-minded, tak vás vyhodí. Nejste kádr, který podporuje feminismus, ultralevičáctví, oni to říkají ten leftismus v Americe. Pokud kritizujete třeba feministky v Americe, tak jste vyhozeni. Nehrajte hru podle jejich karet. Tak vás vyhodí, ukončí, terminujou. Nebo u nich de facto fyzicky opravdu jako terminujou, terminated, znamená ukončený pracovní poměr, jo. Takže vás terminujou, ukončí. A já myslím, že to má obecný jako význam. To znamená hrát hru s rohatými, znamená hrát hru, ve které nemůžete vyhrát. Ale bohužel mnozí nevědí, že hrají hru, kterou nemohou vyhrát. A není ani dokonce nejhorší to, že nevíte, že hrajete s rohatým, ale že nevíte to, že nemůžete vyhrát. To snažit se, ano. A proto, aby se mohlo vyhrát, tak nesmíte hrát jejich hru. A to se snadněji řekne, než se to udělá. Protože abyste mohli hrát vlastní hru, musíte mít vykolíkované a vymezené vlastní hřiště. S vlastními pravidly. A s vlastními kádry na tom hřiště. To je proces velmi dlouhodobý, nelze to udělat ze dne na den. Takže takhle bych to uzavřel a dali bychom hned dalšího volajícího do éteru. Takže můžete mluvit? Můžu mluvit? Haló? Ano, hezký večer, dobrý večer, můžete povídat. Dobrý večer, já jsem si zeptat pana VK, když mluvil o projektu Trojmoří a ose Berlin, Moskva, Peking, kde se vlastně Evropa rozdělí mezi Německo a Rusko, její vliv. Ani jedna varianta se mi pro Českou republiku nelíbí. Mohl by to zhodnotit tady tohle, ty dvě možnosti? Hmm. No jistě. Já děkuju za dopis. Hezký večer.
No, to je právě ta správná otázka. Já jsem rád, že vůbec jako zazněla, aspoň od někoho. Protože to na to právě ukazuje, jak funguje ta válka mezi Židy a Židy. O světovou dominanci, o světovou vládu. Ani jedno řešení není pozitivní pro ukotvení národních zájmů. Já doufám, že to z tohoto naprosto jasně vyplývá. Proto každý, kdo prosazuje dnes v dnešní době národní zájmy, a mluvil jsem o tom minulý pátek, tak se stává volným radikálem, který je nebezpečný pro oba systémy řízení. Je nebezpečný jak pro sionisty, je nebezpečný i pro chasidy. Když začnete být volným radikálem, který usiluje o třetí variantu, třetí cestu, to znamená čistě národní ukotvení, začnete schytávat rány a údery a střelbu z obou stran. Budou na vás útočit sionisté, budou na vás útočit i chasičti. A jejich jednotlivý koně. Budou na vás útočit neziskovky, budou na vás útočit i takzvané alternativní fiat alternativní projekty, které se tím odkopají samozřejmě. V okamžiku, když někdo začne střílet na Aeronet, okamžitě je odkopán. Okamžitě. Jakmile někdo začne střílet na pana Kotlebu, je okamžitě odkopán. Znamená, že to není alternativa. Jo? A to jsou jenom takové příměry, taková přirovnání, jakoby rozlišovací prostě mimikry, kdy vidíte, že někdo se nějak tváří, ale v okamžiku, kdy dojde prostě k sepnutí a k aktivaci volného radikálu, tak najednou začíná útok. Z jedné strany a i z druhé strany. A někdo potom v tom vidí chaos. Ale není to chaos. Je to naprosto logické. Pouze se tím odhalí takzvané duální řízení. Ta dualita spočívá v tom, že jednu část globálního řízení řídí světoví sionisté, druhou část chasičtí. Takhle jednoduše to je. Jakkoliv je to komplikované v jednotlivých segmentech řízení, tam bychom ani nemohli zacházet, je příliš komplikované, kdo konkrétně jak a proti komu, to bylo na jinou diskuzi. Ale takto obecně se to dá říct, že pokud někdo se o to zajímá, tak národní kotva je kotvou, která je radikální, která je v mnoha ohledech pro mnohé nepřijatelná a proto dochází někdy k pokusům a k tendencím vlastence přesvědčit, že když přejdou z jedné strany na druhou, takže tím se něco zlepší. Já vás upozorňuji, že tak to není a nikdy nebude. Protože přejít z bláta do louže nebo z deště potoka, to nejsou řešení, která by ochránila národní vlastenecké zájmy. Takže takhle bych to uzavřel a dal bych ještě slovo Vítku, a nebo možná ještě jednou volající, aby jsme pustili. Máme 58, tak možná, že ještě stihneme. Jo, ještě stihneme. Jestli máme nikoho na drátě, Jirko? No já jsem, teďka jste mi trochu dali čáru přes rozpočet, ale nevadí, přečtu tady jednu zajímavou SMSku, na kterou bych taky rád věděl odpověď. Takže cituji taky SMSku. Toto všechno musí vyústit velkým konfliktem. Celosvětová předluženost států, rozbití EU, navyšování zlatých rezerv, odstupování od petrodolaru a tak dále. V jakém časovém horizontu lze katarzi očekávat? Mluví se o době 2 až 10 let. Díky, Milan. To je stejné, když pacient přijde za doktora a řekne, pane doktore, co mám za nemoc? Doktor řekne, vy máte rakovinu. Pacient řekne, jak dlouho to budu léčit? A lékař řekne, no to já vám nedokážu říct, protože to je individuální. No a přesně takhle bych na to odpověděl já. Je to individuální v tom, že v některých zemích tenhle ten proces proběhne i hned okamžitě, možná během několika příštích týdnů, maximálně měsíců. V jiných zemích jim nebude stačit ani 50 let. Takže to záleží na tom, která země zůstane v jakém svazku. To znamená, jestli bude součástí takzvaného projektu Východ-Západ, anebo bude pod kontrolou takzvaného projektu NVO, Nového světového řádu.
jestli tedy vůbec nějaký projekt NVO bude a naopak, jestli vůbec bude nějaký projekt Východ-Západ, jestli mezi tím jedna ze stran takzvaně totálně a ultimátně nezvítězí nad tou druhou. Což by, pokud známe historické souvislosti, by vedlo ke genocídě jedné strany Židů. To znamená, proto někde jsou prostě takové vyvíjeny takové tlaky, jako jsou různé nenávisti prostě k Židům a budování a rozšiřování různého antisemitismu, který je jakoby podněcovaný jako nenáviďte prostě Židy a někdo se říká nenáviďte muslimy a muslimům říkají nenáviďte Židy a Židům nenáviďte muslimy a bílým říkají nenáviďte muslimy a nenáviďte Židy a všichni mezi sebou se nenávidí a ve skutečnosti tím je sledováno de facto vytvoření jakési nové epizody, nového ospravedlnění nějakých procesů v budoucnu, které budou založeny na nějakém holokaustu. Opět si lidstvo střihne nějaký holokaust. Ovšem musíme si dávat pozor, aby tentokrát to nebyl holokaust bílé rasy. Protože k tomu se velice rychle schyluje, daleko rychleji než k holokaustu 2.0 v případě Židů, anebo jakéhosi muslimského holokaustu, po kterém není zatím ani vidu, ani slechu. Takže pozor na tyto procesy. Tak já myslím tedy, že bychom to mohli ukončit. Máme 22 hodin, možná 22.01. Tak já bych za sebe poděkoval, Jirko, tobě za vysílání, našim posluchačům za to, že jste nám volali, že jste kladli dotazy, rozumné dotazy a že nám zachováváte přízeň, že sdílíte naše pořady prostřednictvím sociálních kanálů na Facebooku a dalších. Například v rámci elektronické komunikace, e-maily vašim známým kamarádům, přátelům. Tobě VK za pořád a těším se příští pátek po 19. hodině opět naslyšenou. Od mikrofonu zdraví Vítek, hezký večer, VK. Já se také loučím s tebou i s Jirkou. Přeji vám krásný, pěkný večer. Uslyšíme se opět v pátek od 19. nebo po 19. hodině, abychom byli přesní, protože to zase nestihnu zřejmě z nejvyšší pravděpodobností. Mám vždycky knop, než přijedu. Takže probereme aktuální témata. Opět probereme to nejzajímavější, co se událo z domova i ze světa. Takže pro tuto chvíli vám všem přeji krásnou dobrou noc. Takže to byl už úplný konec hovory od Klábosnice. A teďka, jo, pardon, hovory od Klábosnice. A to by bylo vše samozřejmě, jinak prosil bych, aby příště technické věci ohledně vašeho pohledu na vysílání jste nedávali do otázek a odpovědí, když je to čas rezervován pro dotazy na pana VK. Jinak samozřejmě to, co tady nevíte, je, že člověk dostane i nějaký e-mail, který mu poděkuje za dobrou muziku, takže to zůstává pěkně vyvážený pro i proti, to jen tak, aby byla vyváženost na světě pořád v rovnováze. A samozřejmě budu pouštět dál muziku, která mě se líbí, nejenom hudebně, ale i textově. A to, že to je v jiném jazyce, kolik znáš jazyků, tolikrát si člověkem. A to by bylo vše ze studia Klatovy a hovory od Klábosnice. Poslouchejte dál, mějte se fajn a zatím...